Přátelé, já jsem tady minule prozradil, že sponzorem Acastu je teďka dlouhodobě Jabkolevně. Zapomněl jsem vám k tomu říct ale jednu důležitou věc. Jabkolevně Levně totiž není jenom tak nějaký e-shop, který si u mě zaplatil reklamu. Je to e-shop, který jsem poslední tři roky pomohl vyprojektovat, budovat, staral jsem se o reklamu a tak dál. Takže je to takový moje dítě a není to žádný skem. Je to nejlepší obchod s telefonama ve střední Evropě. A my jsme se s kolegou Adamem teďka rozhodli, že vám dáme v rámci Acastu do 31.12. 650 korun slevu pro všechny objednávky nad 2000 korun. Stačí zadat kód ACAST a CAST, tak jak ho vidíte tady napsanej, do políčka vložit slevový kupon v košíku a nakupovat. 650 korun se vám pak odečte z celého účtu a vy máte nádhernou rekordní slevu. Jabko prodává jak použitý, tak zánovní a nový nerozbalený iPhone. Je to snad jediný obchod v České republice, kde momentálně jsou i nějaký 14 a 14 pročka skladem. Takže jestli chcete stihnout nejlepšího Ježíška ve střední Evropě, stačí jít na cz a objednat nějaký skvělý dárek. No a já už nebudu zdržovat, jdeme na podcast. Celé epizody minimálně o 30 minut delší než na YouTube a Spotify najdeš na herohero.co lomeno Acast. Tak já vás zdravím, moje jméno je Ivan a vítám vás u dalšího dílu nejlepšího podcastu ve střední Evropě. A jenom vám chci připomenout, že celý podcast je bez reklam, bez střihu, bez cenzury a bez všech tady těch věcí najdete na herohero.co lomeno Můžete ho odebírat na měsíční bázi, můžete předplatný kdykoliv zrušit a budu se na vás těšit. Mým dnešním hostem je Mína. Čau, Míno. Čus. <laughs> a, my jsme tady měli takovou konverzaci o tom, jak tě mám představit. Tak víš co, tak já to nechám kompletně na tobě. Řekni mi, kdo jsi a jak se tady ocitla. <laughs> tak takovouhle jsi se na mě Dobře, tak já jsem uh, 20-letá slečna, která… Fakt? No, hele, jo. Vy, hele zatím to tak vypadá. <laughs> Nebo prezentuju se tak, cítím se tak. OK. Uh, která si odmala nějakým způsobem plní sny Jí jako napadá něco nového, co bych chtěla dělat, a furt se něco zkoušet, a furt se být ve všem nejlepší, a proto zkusí všechno. A když jí to ne, když tomu není nejlepší, tak dál. A daří se jí to? Hmm, myslím si, že jsou tam nějaké věci, ve kterých vyniká, ale potom jsou tam taky věci, ve kterých i ty který jako nejdou. Tak ty radši většinou nechává být. Jak se dneska měla, než jsi přijela sem? <laughs> No. Jako já už to vím, ale no chci právě. se to pro, pro dobro uh, dílu, protože to bylo to velmi zajímavé. já jsem uh, dneska zaspala, mm -hmm. s tím, že mi nezvonil budík, tak jsem stala a já potřebuji aspoň dvě hodiny na přípravu, abych prostě mohla v klidu se vypravit. To mi vysvědlí jednu věc, prosím tě, proč holky potřebují dvě hodiny na přípravu, Hej. aby šly šli do podcastu? Nebo to nejdem, já potřebuju mít ten klid. na to. Předtím prostě. Ne, nebo to je i kamkoliv, když prostě... Do školy nebo kamkoliv bych šla, tak potřebuji mít dvě hodiny na to, aby se mohla v klid vypravit. Já si dokážu udělat make-up třeba za 15 minut a jít. Mm -hmm. Ale já chci prostě si dát třeba jít papání. Proč jako se na to včer. kompletně připravit, prostě? No, mít takovou rituálek, víš, jakože prostě ne, raní, ale prostě rituál s tím, že třeba i když jsem si musela jako mokrý vlasy, jo, protože <laughs> k tomu se všechno dostaneme, já jsem fakt ještě přesně nestíhala A proč mít takový ten rituál předtím, než se vypravím ven? Mm -hmm. No a tak to jsem jako neměla. Já úplně pro jistotu, ten mikrák bych jo. možná maličko. Jakoby. Tak já, já si to budu hlídat. Musí být trošku narovnaná. Oh. <laughs> a, tak to už jsem jako věděla, že trošku budu pokulhávat s tím časem. No, uh, tak jsem si, že budu do sprchy a neteče teplá voda. Tak jsem si dala ledovou sprchu, což nebylo vůbec nic příjemného. A Cením. Ledová konečně. Je jako já jsem začala si dávat jakože studenější sprchy jako na vlasy. Vždycky jsem si jako dala třeba Mm -hmm. vanu nebo sprchu, tak potom jsem si dala ledovou na hlavu, protože pro ty vlasy to je, nebo ledovou, studenější na hlavu, mm -hmm. ty pro ty vlasy je to dobrý. A potom mi přijde, že se mi rychleji přemýšlí, když potřebuju jako no, nastartovat. Protože, no, no, ti prostě to nastartuje jakože určitou chemii v těle, která prostě k tomu pomáhá, no? takže. A tak jsem se teda konečně dostala do, jako ubru. S tím, že vyjedeme a po Shit, 30 sekundách… <laughs> uh, ne, pohodě, je. <laughs> Takže fakturu potom. Ano, <laughs> no, fakturu pošleme prostě potom. A, no a po 30 sekundách najednou jako zastavil a to byl cizinec a jako nemluvil skoro vůbec česky. S tím, že já si říkám, ne, pane, bože, prostě už jako stačí. No než se podívám uh, přišla k okénku paní policistka. Dobrý den, pane řidiči, prosím vás, řidičský průkaz a já. Zajímalo vlastně mě min minutu, minutu potom, co si vyjela. Yes. No a nakonec jsem tady naštěstí. A tady už se mi nic nestalo, pohlídal to, jsem tady přežila. To je pravda. Ještě, byly teda poslední teda byly ty schůdky. Jo, já z těch jsem, jsem měl jako celkem strach, když jsem viděl, že <rétek <encore> <rétek> <Dion throat> nemáš zavázaný boty, tak jsem si říkal, ty vole, tak ty schůdky já budou. Já jsem ani jako zavázat boty, protože mám takový ty šněrovací. No já jsem viděl, že jsi neměla ani, ne, <ster rebel> <Day medieval> prostě. Ne, vůbec, já jsem to prostě jenom obula a běžela jsem. Protože jsem už fakt i to mi spadlo. Nestíhala. Pohodka. Hele. Jsi docela taková nahypovaná, asi si se sem těšila. Mega, jakože spíš já poslední dobou jak… Baví tě konverzovat? Jo, to taky mega, jakože na tom si fakt jako ujíždím, když mám s někým uh -huh. se o, o něčem bavit, jakože když to není prostě tupej člověk, to zní hrozně jako zlo. Já nejsem tupej člověk, jo, podle tebe. Ale jako jak tě sleduji, tak mi přijdeš <laughs> Přijdeš, jakože jsi všeobecně vzdělaný. Fakt? Hm? Jako upřímně? Jako upřímně. Okay, se ten... lidi budou říkat, to je ten podcast, je o mě, ale teďka ty, víš, tady zase. Ale my se tady nekde. povídáme, prosím vás, nechť nás. Nejde o to, že prostě ty tak působíš, jako, ale všeobecná vzdělanost je takový, že se, o co se zajímáš, tak o tom se vzděláváš. Mm -hmm. A to mi přijde jako, ně, jako, zajímavější, než když je někdo jako třeba nadměrně inteligentní, že řekne fakta úplně v chemii, fyzice, Jasný, blbostech. Takže okay. je někdo všeobecně vzdělaný o věcech, které ho zajímají a máš si potom s ním o tom, co říct, tak mi ty konverzace potom dávají smysl a baví mě to. Tak proto si se sem těšila, protože to prostě budou meaningful, meaningful Doufám. konverzace. Doufám, já ne, mám a nebo tady budou drby jenom. Jako to budou taky, tady je, tady je všechno, tady budou prostě lítat body county, drby, ale Aha. i jako deep myšlenky, víš, by, já jsem právě nechtěl mm. být podcast, který se zaškatulkuje, ať už do jakoby, tématu jednoho, nebo mm. ať už, že bych sem zval prostě jenom rapery, jo, mě někdo, mě někdo u, prvních videa, u prvního videa, kde byl Elboy, myslím, mi někdo vyčítal, že Mám jako, nebo u se doupa, že mám špatnou knowledge prostě o raperech, víš, ale já jsem jako, já nejsem jako, jako repový podcast, uh -huh. já, jsem, já jsem si toho člověka jsem pozval, abych se o něm Poznal chodil. toho člověka, no. Ale já no, jsem no, si no. že to děláš tak na ten způsob, že, tam, že si jdeš povídat s tím člověkem, ne s internetovou personou. A, A na, úplně právě. Úplně. A ty lidi to nechápu, nechápou, protože furt sledujou vás dva, yes. jako na YouTube, chápeš? Jste, oni nejsou tady, takže to je pro ně pořád hmm. ten internetová hmm. persona pořád. No, přesně, přesně. Já včera zase jsem četl nějaký komentáře, takže jenom jsem chtěl jako říct těm lidem, že prostě mám jako svůj způsob vedení toho podcastu, takže myslím si, že. A nebyl tady host, který mu by to jako vadilo. Víš, ten je vždycky prdel, že lidi píšou, no měl by si ty podcasty vést takhle. A já říkám, jako já je chci vést takhle. Dobře, tak si jsou s v pohodě. Prostě. Tak prostě tak si udělej svůj podcast. by. No ne, jako Jsoum, těch nemaj, podcastů já bych, přesně. Já bych jako co by to toho ano, kecáš. Ano, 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 jakoby. ano, jakoby to tvůj podcast. Ne. Jak bych říkal, prostě jakou nohou ráno stáváš. Hej, prostě, víš? pane kuchaři, měl jste to víc osolit, víš co? No. Že tam si to můžeš dosolit, to znamená metaforicky můžeš změnit podcast. pokud se ti něco nelíbí, tak to udělej líp. Ani to nemusíš dělat líp, ale jakoby to je, jako je, můžeš, můžeš jako pokritizovat, nebo můžeš prostě dát nějaké jako typy, ale že někomu napíšeš, měl bys to dělat takhle, jako to mi přijde jako úlet. Jenom. To mi přijde jako úlet a… Ale... ale zase to ber, že to je zase nějaký jejich pohled, třeba co jim tam chybí. A já vím, že ty z to no, toho no, vezmeš no, jenom to, co si myslíš, že by tam potom… Jako přesně, když, když si vyhodnotím, že tam v tom mm -hmm. se skrývá něco, co bych si z toho měl vzít, tak nicméně, není to o mně, je to o tobě. <laughs> Zatím jsi říkala, že ti je 22. Mm -hmm. Mm -mm, 20. 20. Uh -huh. OK, 20, 20, OK, OK. teď mi došlo, že už se docela vyvážila vlastně populace mého podcastu, protože tady dříve byly tady jenom kluci, ty tady jsou samý holky. A ještě další tři holky mám pozvat. Já jako na to, na, na, na jakože celkově holky nesleduju moc na internetu, takže. Hmm. Jako na, a radši seš takový ten týpek, co, co, se, co se, baví taky s klukama. Jako, mm, já jsem takový filák, no, takový chábr. Jako co je věčnou, z tebe, že jsi právě takový. Mě i, mě většinou i kluci. Proto jsem tě i pozdravil. Právě víš, co prostě. Ani, Jakože, když to tak řeknu, blbě, jako sexuálně se nějak nepřitahujem, protože oni víš, že jsem chábr. Já pro ně prostě mám v kalhotách. Péro. Yes. <laughs> <laughs> okay. A to ale je, tak jako je skvělý. dobrý, že to asi vlastně o sobě víš, víš, že je důležité si hrozně tady to připustit a pak máš hrozně jednoduchý život, podle mě. Je to jako fajn, ale pak jako když hrajeme nějaký hry a potom dostanu do ramena, tak to bolí trošku. Jako furt, furt máš prostě soft ženskou. Furz Furz furt jsem jako, já taky, já, já mám taky takový kamarádky, který taky s ním to je, jo, je bowaj, kámo. víš, tohle to prostě úplně jedeme, jedeme, bomby a pak, ale pak, pak, pak v občas vidíš <live> jakoby tu, tu soft jako duši. Každopádně, kde se vzala mína v té podobě, v jaký je teď, nebo v té podobě, co byla na internetu, když jsi začala jakoby na YouTube, ty jsi, vlastně YouTuberka, je to tak, že jo? Hele. To je to, co jako vidí asi internetově, jo když vezmu mínu na internetu, tak ta zešla YouTubem. Ale já jsem ještě předtím dávno. Musically. taky, ale já jsem hlavně divadelní herečka. A. Ah, fakt? Um, a to jsi nezjistil, víš? Ne, ne, já, takhle, to musím taky říct, já si nezjišťuju úplně všechno, mm -hmm. aby, aby My právě jsme tady by rozklíčovali, přesně, přesně, a proto tady dávám hostům i ten, tu, tu možnost se popsat víc. Takže divadelní herečka. Mm -hmm. Jakože muzikálová hlavně. Já to, jsem to začala... Bylo před tím vším, před YouTubem, mm -hmm. to bylo prostě je, je, před, OK. Já jsem to začala rozvědět? Já jsem si vylečila z rakoviny a začala jsem se zajímat jako o hudbu mm -hmm. a spíš jako třeba jsem chodila do dramaťáku a u z z mám, se řekla, hele, to je, fuck je, je to talent prostě, fakt ji nikam dejte, máma. Mm -hmm. No jasně víš po rakovině dítě budu nikam tahat. Ale já jsem byla hrozně jako že yes, pojďme to dělat. A mamka mě vzala na nějaký jakože konkurzy a x, x, nevyšlo, ale mě to bylo vždycky jedno, já jsem si tam prostě přišla zaspívat, prostě mě to bylo jako fuk. A pak vyšel první Což byl muzikál Adam a Eva, co se hrál na Broadway tady. Mm -hmm. A byl to nádherný muzikál. Bylo mi devět, myslím. A byl to jako hlavní dětská role tam. Hrál mm -hmm. jsem Adílka Gabriela. Což tam byl vlastně skoro od začátku do konce. My jsme jako tam ty lidi se nehli z pódia, to bylo jako fakt mm -hmm, muzikál mm -hmm. taneční. A bylo to strašně skvělý, a já jsem hrála s Pepou Vojtkem, což byl jako můj vzor. Když jsem byla a, a kolik ti bylo v tu dobu? Devět. Devět, si říkala. Aha. A Pepa Vojtek tam hrál jakože Diabla. Já jsem byla hotová, já jsem milovala kabáty jako malá, takže já jsem byla úplně. Tak, ne, že... já taky, já mám moje CDčka. No, jsem byla hotová, já jsem měla, já jsem měla hrát Anděla, a furt jsem chtěla být s čertama. Tak takže... ještě dneska nějaký písničky? Ty jo, občas, občas jo, s kamarádem, a právě, že. Taky občas musíme. S chábrama to prostě pusíme jako to je, je, to pořád ten vibe a přijde mi, že furt je třeba, jak je hrajou hodně jako na v rádích, tak jsou jako, nemůžeš na ně úplně zapomenout na kabátu. No, jako jo, no, jakože furt to vlastně jako je, když oni mají i na Spotify. Když oni zase vyhráli něco na tom, ne? No, něco, něco zase tam bylo nedávno, no. V nebo co to bylo, nevím. No, nějaká, něco, nějaká soutěž, no, já to nesledu, Nesleduju vůbec televizi. No a potom jsem tak jako, že byla v různých reklamách, seriálech, ordinace tam byla, a to bylo ještě Ordinace jako spoustu lidí viděl to starým, ale já už jsem předtím byla. V ordinaci taky, jo. Mm -hmm. tyjo, jak to jsem zaspal dobu úplně, ty, jo. Mm -hmm. A kolik dílů si byla v ordinaci? Hele, já jsem měla epizodní role většinou jo. a byla jsem třeba čtyři plácnu. Fakt, jo, takže to nebyla jako jedna jenom. Ne, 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 a to byly jako různé vždycky, různé role právě. Jakože prostě, jednu jsem tam hrála holku, co se chce zabít, pak jsem tam hrála, ne, to byl modrý kód, jsem hrála fetěčku nějakou. A tak to muselo být jako s odstupem, ne? To bylo třeba jedna jo, jo, epizoda, to bylo pak třeba... 20 volno a nebo možná jedna série to, to bylo, klidně třeba... jako po roce, Jo, jo, Ale byl mega hustý, jak bylo vidět. Jak se k tobě chovají, když tam jdeš jako komparzistka, než jak se k tobě chovají, když tam jdeš jako mína. Což mě trošku jako. Jo, že jsi mezi tím mm, stihla nabrat jo, jo, jo. něco jako bokem? No, právě. Nebo já jsem prostě začala, To byl třeba ten rok, ten zlomový, když jsem hrála jednu jako epizodní roli, kdy jsem se pokusila jako zabít. Mm -hmm. A rok na to jsem tam byla starým víc. A potom vidíš to, takovou tu. Famous privilege, nebo já nevím, jak to říct prostě, že jak se o tebe jako starají a jako, zajímají. Ale víc prostě respektovat nějaký. ale ne, tak ty tam najednou máš prostě vlastní šatnu, máš tam prostě jídlo, víc co pro tebe. A všichni ti obskakují a tohle. Ale tak to je celkem logický, ne? Jasně, Když že člověk jo. je komparzista, ale... tak to tak bývá. Když na barandově tě posunou někde tam, sedíš tam bokem, dostaneš jedno pití a když máš jako nějakou, jako že Nebo ne, jasně, určitě, jasně. to bylo jenom tím, že si nabral bokem nějakou, jako, nějakou pozornost? Mm, určitě a myslím, že mi to hrozně povrchní, jako protože já nevím, já, Aha. tak jak já se ke všem jako chovám, já to chápu, chápeš, protože oni musí celebrity jako nějakým způsobem se k ním chovat jinak, protože oni si jako ty hlavní jako chtějí si držet i svoje PR vlastní, mm. že jo, jako, a hlavně třeba, když už potom tak chtějí mít soukromí od těch třeba mm. jako, že jakože komparzistů, což můžou být jejich fanoušci, takhle. Ale já to, mě to přišlo povrchní v té dobu, víš co? Mně to byl ten rok, kdy mi bylo 14 a 15, nebo mm. nějak takhle začala mm. mína. A je jo, 2018 to bylo, myslím. A já jsem byla z toho taková, než že byla jsem jako taková, že OK, tak tohle je jako ten live celebrity, že takhle mm -hmm. se mě tady budete stát. A viděla jsem to i při natáčení filmu Cesta domů, že prostě oni v půlce toho natáčení najednou zjistili, že prostě mám čísla a najednou jsem v titulkách. A to jsem nabrala jako maličkou roli, jo. Maličkou. A najednou jsem prostě v hlavních mm -hmm. titulkách, ale jako, to bylo skvělé natáčení, to bylo s Tomášem Worlem. A právě. to tě se jo, ta povrchnost na internetu obecně. Strašně. Jako, Nebo celkově, já když se s někým bavím, tak se s, chovám k němu tak, jak se chová on ke mně. A očekávám to se od ní. Protože nebudeš se k někomu chovat jako idiot, když nechceš, aby se zachoval zpátky. Stejně jako jsme řešili dneska, že se o tobě někdo může něco vyprávět. Uhum. Ale já nesnáším to, protože já nechci být ovlivněná něčím, co nevím co je. Uhum. Já tady jsem teď naproti tobě a přijdeš mi hrozně fajn a my mi s tady komfortně a je to strašně super. Ale potom jsou ty lidi jako přesně, že ty můžeš udělat třeba jeden přišlap a nic se to nich nemusí týkat a oni tě odsoudí. Víš? Uhum. A opačně zase jako u toho, když jsi jako celebrita, tak oni ti úplně vyhypují zase jako, že tady máte jaký vlastní a tady máte tohle. Nevím, je to prostě zvláštní trošku. Ale pojďme probrat ty dvě roviny, protože je ta rovina právě toho, když někde někam jdeš a, a mají o tebe větší zájem, a pak ta rovina e, obe, obecně mezi těma lidma nebo mezi influencerama jako má to k tomu se ještě můžeme jako dostat, ale teda tady z tady toho, jak se k tobě zachovali v té v ordinaci, jakoby mluvila jsi o tom někdy, někde dávala jsi to někde už jako nějak na. na Hele, m, nejsem si jistá, že jsem o tom jako přímo někdy takhle mluvila, možná v, jako... U té cesty domů, jako u toho filmu, možná mm -hmm. jsem to zmínila, ale nemyslím si, že jsem to jako nikdy takhle rozbírala. Jo. Protože jsem si to ani jako už moc neuvědomovala. Ale je to, jako není to nic špatného, já to naprosto chápu, proč to dělá. Je to logický, protože mm -hmm. přesně, jak jsem říkala, třeba přijou soukromí a takhle, připravovat se třeba scénář, ale jsou to takové ty větší role, že jo, prostě ty hlavní. Ale představ si to třeba, jako představ si scénář, že jako ty máš svoje například fanoušky, anebo lidi, co ti občas napíšou. Nero, ne, jakoby buďme upřímně, rozlišuješ někdy, když ti někdo napíše, objeví se ti v DM jako žádost o zprávu a vidíš, že ten člověk je třeba, nevím, je to nějaký taky bloger, vloger, má 15 000 sledujících, odepíšeš mu spíš než člověku, co má ne. 300 sledujících? Ne. Neřešíš to? <laughs> ne, já neodepisuju prostě si Jako vůbec. Nebo jakože fanouškům. Já mám takovou svoji fanouškovskou základnu. Já, když byla karanténa, tak jsem si udělala fakt třeba 70 skupin prostě různých, kde jsem měla rozdělený svoje jakoby sklání fanoušky. Skupiny. Na, na na Instagramu. Prostě tam můžeš mít nějaký omezený počet lidí. Jo, no aha, jo takhle. Jakože v jako v, jako v jo, jo, jo. chatu. Mhm. Ale A jsme si každý den prostě v těch skupinách psali. Byla tam i moje mamka, moje ségra, tam i můj přítel. To, je v té to dobu. Nápad, jako. Spíš to bylo, jak začala ta karanténa, tak my jsme ani nechtěli, aby pořád to bylo místo 13, až třeba 16 holčiny prostě. Mhm. A nechtěla jsem, aby třeba propadly nějaký depce nebo takhle, víš, protože já jsem to sama na sebe viděla, že se to tak jako uzavírá do mě. Mm -hmm. A nebo na Discordu jsem dělala i, tam tam otevřela růmku, a dělala jsem prezentaci o jakože, úzkostech a depresi a jak pomoct kamarádovi v té situaci. A bylo to na konci jako karantény. Protože já jsem to prezentovala ve škole, já jsem studovala jako psychologii, mm -hmm. nebo jakože v té škole tam byla psychologie i. A přišlo mi to dobrý tu knowledge dát dál, když jsem to už dělala do té školy, mm -hmm. tu prezentaci. A děláš to, děláš to furt? Hele, ty se extrémně moc sebe vzdělávám ohledně psychického zdraví. A plánuju taky jako podělat nevím, jestli to bude podcast, protože si nevím, jestli je to dobrý um, jakože mít tam někoho a povídat si s někým o tom, jinče já jsem to slyšela s mým psychoterapeutem, aby, co, já musím mu teďka budu odevzávat scénář prvního dílu, aby se mi na to podíval a řekl mi, co je blbý říct, a nebo co mm -hmm, říkám okay, špatně. Zajímavý. Protože chci jako trošku lidi informovat, hlavně o té hraničce, prostě, kterou si teďka jako bojuju, mm -hmm. aby to pochopil člověk, který to nevidí našimi očima. A aby zase lidi, co třeba si myslí, že to mají, tak aby se nemuseli jako schýzovat a ne sebe, di sebe diagnostikovali se. Protože to chci dát takovou knowledge, nechci jako sem litovat. O čem teď konkrétně mluvíš? Mluvíš o, obecně o psychickém zdraví nebo o něčem konkrétním? Hele, to chci, já to chci udělat jako první jako celkový psychický Ale myslím zdraví. Teďka, myslím teďka, o čem teď mluvíš, jakoby to, že to, co lidi mají, jako maj, že mají špatný psychický zdraví, tak hmm. to myslíš. Jakože, okay, okay. Takže prostě chci, aby. Já jako chci ten podcast vzít celkově jako o psychickém zdraví a různých psychických nemocech, mm -hmm. aby se. Protože tady reálně není nikdo, kdo by o tom informoval nějakým způsobem tak, aby to bylo pochopitelný. Ne, čistě o tom asi. No, no právě. Aby, nebo neznam. takhle mm. jsou, ale jsou to většinou doktoři nebo takhle a ty nerozumíš těm doktorským pojmům. A je to hrozně neosobní. A přijde mi, že hele, když jsem to jako poprvé třeba u toho vládě, když jsem byla, mm -hmm. a poprvé jsem tam o tom promluvila, tak mě od té doby píšou desítky lidí prostě, ale jakože 20 plus prostě mm -hmm. s tím, že jim to hrozně pomohlo. A co píšou? To, že jim to, Ale v čom konkrétně? Že, že v tom nejsou sami. Jo, takže jim, jim stačí jakoby ta, ta, empatie, vlastně z toho tu empatii, že. Ale já to vidím i na sobě, že když si třeba konečně po nějaký delší době třeba sednu s někým a potom najednou zjistím, že taky jako trpí nějakou poruchou nebo takhle, tak Protože mi ono to zní hrozně vtipně, ale fakt, jako vnímáme svět hrozně zbytečně přehroceně ve všem. I ty overthinky a takhle. A když konečně mm -hmm. si jako s tím člověkem pokycáš a konečně si necítíš, jak blázen víš, že přemýšlíš nad tím, mm s -hmm. touhle tou jako cestou, tak je to hrozně fajn a necítíš se konečně po dlouhý době sám v tom víš. Mm -hmm. A já to vidím, že jsem to samý dala jim tu naději. Jako takový to, že jsme v tom spolu a dáme to víš. Mm -hmm. A, tohle chci a jako... to, je to, je, to co ty lidi cení, jo? Tady to toho, yes. čeho si váží. Yes. A to já chci jako i tím podcastem, nebo já nevím, jestli budu vydat podcast, to ještě nemůžu jako říct, mm -hmm. protože nevím, co bude jako hodný pro to. A tak je dobrý to nastínit, jo? Why not? No. Měli lidi budou vědět už. Yes. A myslím si, že to bude jako fajn. Jenže já se právě bojím, že se mnou je to taky víc, jak na horský dráze. Prostě já teďka můžu být týden extrémně namotivovaná, nahypovaná, dodělávala jsem teďka ten scénář, všechno bude fajn. No a za týden prostě najednou nebudu mít motivaci a je to hrozně, i teďka, jako když hmm. jsem v dobrém stavu, nebo jako, že cítím se fajn, tak se hrozně bojím toho, aby jsem náhodou prostě. Chci to udělat co nejrychleji. Jenže potom hmm. se nechci, aby ta kvalita na tom výselhala. Chápu, ale tam je to spíš o tom, jako jestli, jestli ty to jde prostě od srdce, jestli to víš, že je tam podle mě poznáš extrémně. Až to vydáš, podle mě jako by zásadně vydat prostě tu první hmm. věc, ať už to bude jakkoliv kvalitní. Jakože vůbec bych se nekoukal na to jako jestli to bude perfektní, nebo víš, jak se říká, to posíláš nějakému jako doktorovi, chápu, že třeba kvůli nějakým pojmům nebo tak, ale vůbec bych nekoukal na to, jestli to bude jako jenom, když by to bylo podle tebe na půl dobrý, tak bych to i tebou jako vydal. A pak to odvíjel od toho dál, protože když to nejde vydat jako perfektní Jasně, věc. Jakože. Ale já jsem zase jako na tomhle s tom hrozně, ne že závislá, ale já potřebuju vždycky všechno mít, když už jako dělám nějaký projekt, tak t, když to neudělám perfektní, tak mám z toho špatný pocit. A i když třeba vidím ty dobrý ohlasy, což já už teďka vidím, ty jsi právě říkal, že to musí být od srdce. Mm -hmm. A zase vrátím k tomu psychoterapeutu, který jsem mu jako tu, tu, tenhle nápad jako řekla poprvé, tak on si mě jako vyslechl a on mi řekl, že to je jakoby fakt věc, co vidí, že fakt si udělat, že to fakt cítím jako v sobě, že to je něco. Já hlavně si myslím, že to je i něco, co mě nakopne dělat pravidelně nějakou věc. Mm -hmm. Protože já reálně se teďka trošku utápím v tom, že. V nepravidelnosti. Spíš nemám žádný režim. No, jasně, tak vlastně a teď se, teď se pomaličku, jako učím nějaký jako nastavovat si, abych aspoň přes den vždycky splnila nějaký tři důležité tásky a posouvám se takhle dál, protože já jsem teďka byla fakt jako mm -hmm. extrémně demotivovaná. Já jsem třeba v létě byla čtyřikrát venku, jako nikdy jako se bavit. A, ani jsem jako... a jinak jsi byla doma furt. Hmm. Jakože furt. Hmm. OK. Jako, a co jsi dělala doma? Já jsem šla na nákup, tak jsem si uvařila, byla jsem prostě s mojí kočičkou a felila jsem doma. Dvě už. No, jsem taky a bydlím v garzuce, ale a s dvěma kočkama to není úplně fresh. To není fresh, no. A <laughs> si máš hajzlu tam pro ně. <laughs> no, jako to je v pohodě, to je v koupelně, to je oddělený, že to je chill. Uh -huh. Ale nejhorší je, že já mám většího kocoura a pořídila jsem si menší kočičku. To jsem... Shit. Co, ale kocoura jakože naštěstí kastrovaný. Oh, no tak... jenže mi teďka začala hárat. Mm, to bude skákat, no. <laughs> no, to je super. Je, naštěstí, jakoby, kocouru jí má úplně, tomu úplně jedno, tak mm -hmm. vždycky není koukně, jako co zkoušíš na mě, takže naštěstí klid. Ale právě, že v tom létě to bylo hrozně takový uzavřený všechno, no. Zajímavý, k tomu se k tomu se určitě ještě vrátíme. Já bych se chtěl, abychom to nějak jakoby, chronologicky u, usměrnili, tady ten tady ten Hrozně podkáz. máme rozlítaný ty ty. Jo, jo, ale jsme se, jsme se v tom jako ztratili. A, tak dojdeme k tomu postupně. Já bych se tě ještě chtěl jednou zeptat, ono to s tím bude jakoby mm. už se souviset. A co bylo, co bylo před tím YouTubem, nebo jak mm. jak se jak se rozhodla, že ty to je 4 roky, ono to není tak dlouho vlastně, ty nejsi tady jako 10 let vlastně. Jestli, ale 4 roky víc. Jo, no, jako je, je už je už to taky nějakou dobu. Každopádně co bylo před tím jakoby YouTubem, jak, jak se mladá Holka rozhodne jít prostě na YouTube. To právě souviselo s tím, že já jsem dělala ty muzikály, dělala jsem ty reklamy, mm -hmm. různý seriály. A dělal jsem nějakou reklamu pro střední a vysokou, nebo základní a střední školu, něco to bylo takhle mm -hmm. spojený. A byl tam právě PJ na tom natáčení. Myslím, že to dělal prostě, že tam kameru něco reží, nevím. Mm -hmm. A já jsem tam s ním nějak jako dala do řeči, ale jako nic jako mě zajímavého, protože já jsem ho jako znala, ale nesledovala jsem ho. A pak jsme se potkali, myslím, že v Zetku ještě, když byl ještě tady u Jirky Krále. Mm -hmm. A tam jsme jako. Nějak se zase dali do řeči, že jsme se viděli na tom, to tom natáčení a něco, že až že zpívám a on, OK, tak mi to pošli. Tak jsem mu to poslala a on jako, byl úplně, po yes, pojď pojďme to něco třeba udělat. A já byla úplně, že, tak jo, tak jo, tak jo, tak jo. Mm -hmm. A byla jsem hrozně nadšená z toho. Bylo mi patnáct víš, co, a oni mě chtěli vzít do YouTube komunity, což pro mě, já jsem byla ta faninka, chápeš, já jsem byla i na druhé straně, vlastně. což je jedna z věcí, která mi hrozně pomohla k tomu vážit si těch fanoušků. Protože já jsem stála čtyři hodiny v dešti na, Gogo, na Goga, prostě frontu, víš co? Uhum, uhum. Já jsem tam byla. To jsi s tím prostě prošla z pohledu yes. Takže proto, proto já jsem, chápeš, tam se podepisovala a fotila klidně 6 hodin do toho posledního člověka. Občas to nešlo, třeba zavíral obchodě, jako už víš co, to uhum, už fakt jako nešlo. Uhum, uhum. Ale myslím si, že je to jedna z věcí, která mi dala takovou přidanou hodnotu k tomu pro ty fanoušky, si myslím. Uhum. Protože jsem byla na jejich místě. A já jsem teda, on mi teda řekl, tak pojďme udělat teda písničku a já byl úplně. Tak jo, tak jsem Ten si. vstup na YouTube proběhl písničkou. Já, já jsem dneska si projížděl poctivě tvůj kanál, ale, ale ne tak poctivě, že, že bych odhalil, že pro ní byla teda písnička. Jo, to byl Back to, to byl Mhm. Mm on ty jako věci, co tam má, schoval. On to má v uzavření, jakoby složce, nebo co to je, jak mm -hmm. se mu říká, playlistu, Playlist. ale je to tam jako vidět, jenom to tam musíš najít. Neveřejný a je to jenom mm -hmm. v tomto. Mm -hmm. A. Možná jsme natočili ještě předtím nějaký krátký video nebo něco takového. My jsme dělali jako na TikTok blbosti, něco k němu jako to. to bylo muzikle ještě Jo, musicly ještě bylo. No, mm -hmm. streamy jsme dělali občas, protože ty streamy byly v tu dobu jako zábavní ještě a dávali smysl, než to, co se tam děje teďka. Mm -hmm. A jako já jsem třeba i jeden čas dělala pravidelný streamy, protože to byl takový komunitní, víš, scházet mm -hmm. tam stejný lidi a prostě bylo to hezký. No a potom najednou jsem se jako začala seznamovat prostě s ostatníma influencerem má třeba s Vláďou, když jsem se poprvé víc, úplně hotová mm -hmm. prostě, já jsem ho sledovala a potom on mě tam dysil na YouTube a to nejvíc. Dysil, že... jo? No ty nevíš, když Vládě video. No jako já vím, ale já, jako já, já to nesleduju moc, jakože ty, ty věci. A, věci, a já ty jsi, moc... jsi neslyšel třeba Museři? No jo, to vím, to vím, a jasný, já si tu ten song A to znám, přičem, my jsme a no. s Vláďou v životě neměli býv. Jo. Nikdy v životě. Ale tak to jako disil obecně, to ne no, jako já tam měl na mě něco. Ale, ale spíš to bylo takový, že on potom jako si on tak, tak, on má takový, že já on, mám názor. On to má v hajzlu, mm, prostě, On prostě řekne svůj tak názor. Řekne to jasně, já to respektuju. A on potom třeba přišel a ten beton. on, já že ne, ty hajzle, on. Tak co, jako, on pravdu? Hm. Jako Takže bys o něm řekla, že je real, v tomhle. Je, no. Tebe. Jakože on, mm, on je real, on nemá jakoby, v, jakože on třeba, když natočil takovou tu reakci ohledně toho mýho stalkera, Mm -hmm. Jestli víš, o co šlo? Pamatu, a to už je dlouho, tak on tam fakt řekl něco, co se prostě neříká. Víš, co pro, jakože prostě mi řekl, tak jsem měl vzdělávání, nebo takhle, víc, a já, jo, po je, prostě já jsem se na To, to byla reálně jediná reakce, co jsem od vlády nedokoukala. Mm -hmm. Jako na mě. mi to fakt jako. Já jsem v tu dobu byla jako traumatizovaná tou tou jako zkušeností. Mm -hmm. A on fakt mi zavolal, omluvil se mi, a jestli, jakože, myslím, že jako na tam jsme to řešili, mm -hmm. a potom jsme jako došli k tomu, že by bylo asi hezčí to dát jako, když uděláme třeba video nebo něco spolu, kde objasníme tu situaci, aby si o něm nemysleli, že je dement. A... Hm, chtěl to zahrát prostě do... Jo, chtěl to zahrát do autu a já jsem byla, že... Tak pojď, tak mi dej trošku tízírka. Takže mě prostě se využili navzájem. To nebylo využívání, to byl kámovský pofil, kde jsem řekla, tak dobré, řekneme, že nejseš debil a já si tady tak půjdu do videa. No, ne, <laughs> OK, uh, nicméně ta moje otázka, aby, aby jsme ještě, ještě zelenou zopakovali, tak jakoby, jak se dostala k YouTubeu a teda, tady tady ten PJ, já teda vůbec nevím, jakoby, kdo to je, ten týpek, jenom z, vím, vím jako, že se o něm mluví mm -hmm. jako v rámci té sféry. Takže on ti jako vlastně dal nabídku na tohle, pojďme natočit tu písničku a tam ta se chytla a začala mm -hmm. se tvořit. My jsme jako hlavně začali, prvně být kámoši, prostě Felic spolu jo. a on mě se seznámil s těmi jako youtubákama, mm -hmm. což pro mě bylo fakt jako hustý a byl jsem v té komunitě najednou. Oni, oni bydleli jakože spolu, takže jsem tam byla s nima, uhum. víš co. Oni furt něco tvořili a já byla furt s nima, takže jsem taky chtěla furt něco tvořit. A dělali jsme videa a takhle. No pak přišel Vánoční písnička, to taky jako bylo, to bylo ten takový, že to procházel s tím YouTube, YouTubem až Basic Boy. Uhum. Což jako začalo být hustý od té doby. Uhum. Basic Boy hlavně vzniknul třeba úplně to bylo po jaký době, co celá? To bylo jako v rámci jednoho roku, ne? Všek, no? já si myslím si, že jo. Že to bylo 2018 jsem začala a v létě 2018 vyšlo. A já jsem byla právě u PJ. A já na něj, hej Patriku, víš, jak by zejít, máme zabukovaný studio a nemáme jako napsanou písničku. A on chill, napíšeme. Tak prostě... Jako tak, že v ten den ještě jste. Hej, den předtím. Jsme... To byla která? To byla teda ten... Uh... Basic Boy. Basic Boy, se musím A v tu dobu trendovalo, že jo, ta písnička od Marshmallowna, že jo, to, je, mm -hmm. to je, cover, jo, na to. A on to teda začal jako psát a já jsem ještě v tu dobu, když jsme to psali, jsem nebyla blonděta. Ale věděla jsem, že kvůli filmu, té cestě domů, já jsem se musela obarvit na blond. Mm -hmm. Takže jsme řekli, dobré, tak tam dáme jako blond. Čau, já jsem mína, malá blondýna. A bylo to hrozně hustý. Víš, jako že prostě, když jsme se tam jeli, ten track ještě tam byl, myslím, že vidry a takhle, a úplně jsme to mm -hmm. jako fakt vybovali a bylo to prdel. No a tak další den jsme šli do studia, nahráli jsme to a ještě ten týden se točil klip, myslím. No a když jsem to poslala mamce, jako tu písničku. Mě zajímá. <laughs> Co mamka? Čau, já tak, jsem já jsem, tak já jsem čekala, že mě bylo 16, co? Hmm. <laughs> tak jsem čekala, že jako dobré, řekne si Sranda. Máme dva. Dominiko, vydáš to jenom přes můj mrtvou, a jak jako, ty o pár lokou ti 16, Dominiko? Fakt, jo. Tak já není, mami, to je sranda, nech to. Jako, no, srna, že, moc ne, když jste to chtěli na YouTube. <laughs> No, teď jo, ale tak bylo to hlavně. Bylo to hlavně úplně nejvíc, co jako nikdo si pořád pořádně ani nevšiml. To musím na mikrofon hlídat. Že to je promo na knížku, co v tom je. A vši, všimli si, to lidi? Minimum. Je to, tam je zlá, zlá holka, nebo hodná holka verze mrcha, nebo něco takového. A což bylo jako promo na tu knížku, kterou prostě byla kamarádová od Patrika. Okay. A to si nikdo nevšiml. A proto ten, uhum. to má být o tom, že jo? Jako Jasně, celý to, to, A to, že jsem to zpívala já, tak jako to. Ale nejvíc těpný bylo. Jak potom jako, že třeba kluci s jsem rád dělal, si myslí, že jsem fakt jako, jako děvka. Že si fakt myslíš, že, jako play, že si hraju s klukama prostě. Jako kvůli čemu? Kvůli tý, kvůli tý písnice. Jako že hlavu ti zamotám. – Aha. Jako fakt, že... Jo? Jako do, do dneška, jo, si to myslíte lidi. No to si už nemyslím. Tak jako hlavně vidí, když si porovnáš jako mínu malou blondýnu a mě teď Dominiku, co tady sedí naproti tobě, tak to Jasně, je úplně... Jo. Ne, jako... Jako já, já si to pamatuju, tu písičku. A, a tehdy jsem si podle mě říkal, že to je totální cringe, jo? tak jo? No jako jsem byl podle mě na té straně, kde jsem si řekl, ty krásaví, víš, Jakože, no že. Jo? protože v tu dobu Adam Kajum mi vydával věci, ty, ty Ale, bylo to taková ta era, říkám. kdy lidi, kteří nebyli zpěváci, mm. vlastně tak jako zač začali jako vydávat. No jasně, věci a hlavně bomby. O, mě, o mě hrozně málo lidí vědělo, že jako, uh, jsem právě předtím dělal ty muzikály a takhle, víš, takže jsem právě byla jako youtuberka, co zpívá. Což jako nejsem, já jsem jako zpěvačka, jsem se několik let. A jo, že to bylo naopak. Byla si mm. prostě spívačka, která vlastně bukem ještě yes. jako občas něco natočila na YouTube. No, jako já jsem zpívala spíš jako, že neinternetově. Mm -hmm. A internetově jsem potom začala zpívat až později. Ale víš, co já si říkám? na internetově, jako, že uh, člověk z toho cítí. Právě to divadlo, myslím, jako, že mm -hmm. divadlo, spívala jsem ty na nově živý vysílání mm -hmm. s kapkou naději. To bylo fakt jako, mám toho spousty, až si nemůžu vzpomenout, že to bylo mm -hmm. fakt hrozně moc. A je to strašně moc zkušeností. Nebo třeba čiperkové, jestli něco říká. Mm. To je dětská kapela, co jsem dělala ještě třeba od desíti, <laughs> od desíti let mm. do asi čtrnácti, pak se to přelomilo už, že jsem dělala mínu. Tak to je prostě dětská kapela, my jsme byli v kostýmech a zpívali jsme dětské písničky a jezdili jsme prostě po celé republice. Vyprodaný prostě jsme byli. A mm. fakt jako. si se jasný. Je to klidně, že to pro děti více, protože vlastně teď jsem teenager já jsem, jsem hrozně hustý. Mm. Ale takové zkušenosti, co mi to dalo jako s moderováním, mm -hmm. s tím, jak se jakože, jak komunikovat s dětma. S a mm -hmm. i s lidma, protože víš, co potom ty mamky, všechno. A celkově, jako, jak se pohybovat na stage, víš, co, a takhle. Jsou to takové ty maličkosti, které si lidi neuvědomí, řeknu to ježíš, cringe. Ne, jasně, tak jako, to, to je právě taky do povrchní, to člověk hmm. zhodnotí a nevidí za tom jako vůbec nic. Hmm. A vy jste, vy jste, jezdili po OCčkách, ne? A měli jste jakoby, vždycky nějakou, právě nějakou stage a tam jste mm -hmm. zpívali jako v obchodním centru, nevím, dvě písničky jste dali pětkrát dokola a to byly jakoby ty programy toho. Hele, to jsme... tak nějak bylo v, v rozkvětu vlastně jakoby ta platforma Musicly, že ho začalo být taková víc jako, uh, pop, nebo začalo to být populární. Takže Annie e e Kemmel podle mě ne, v tu, v tu dobu taky vydávala, možná už nějaký písničky, mm, mm nebo až potom. Že ne. My jsme to začali tak, že začala Tramína, začal Basic Boy, tohle, se seznámila jsem mamku s PJem. A moje mamka je strašně kreativní duše. Ona, když je mezi mladýma lidma, tak všechno... Omládne o 20 Extrém. Let. Ona je Aha. prostě najednou má, jako myšlenkově je prostě na stejné vlně. Uh -huh. Jako občas tam ten boomerský, jako mm, trošku to tam zasmrdí, ale jako říkám jí, <laughs> mám mamko, bude to v pohodě. To tam vždycky zasmrdí prostě. Tak no. nemůže za to, říkám si, jo, nemůže to za to, je... nechám tak. <laughs> no a známila jsem je. A jeden večer se jako šli spolu opít, že to je super nápad. A co by bylo kolik v tu dobu? 20, něco, 25, 22. Ne, to je třeba 30. No, to nemyslím si, takže mu mohlo být třeba 22. Takže mu je 26, 7. 5, nevím, fakt netuším teďka. A uh, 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 oni šli, jakože spolu, že si dělají panáka, a vrátili se. Já si pamatuju, že jsem se jenom probudila, prostě. Viděla jsem Píče v unikornovém obleku, jak mě budí a řvou: Bude tour, bude tour! A já jenom. Ok. <laughs> a další den přijel PJ s Noťasem a už jakoby fakt jako vypsaný, co, co, se bude dít. Takže Chci, mam, mamka se s ním boželala. Mamka to vymyslela, on to zrealizoval. A to už mamka byla oproštěná od té myšlenky, Dominiko, jako tohle to nevydáš? Jo, jo, Protože to, to už dávno, pohle. ale ono to byla oproštěná asi po půl hodině, když jsme vysvětlila, co uklidní. Jo, takže to netrvalo. <laughs> Jakože. právě musíš, mám všechno jako, když si s ní sedneš a vys, ukážeš si jako názor, nebo tu, to, jako, že to není jako nic špatného, že to je prostě kontroverze nějaká, mhm. tak to pochopí jenom musíš jí to vysvětlit chvilku. Ne, Nebumersky vysvětlit. No a právě ona to vymyslela, PJ to zrealizoval, uh, já jsem hledala různý, jakože, music, music, musery v tu dobu ještě, uh -huh. který jsme dávali dohromady, v tu dobu byli populární úplně jako lidi, co už v životě se na ně nikdo nespomene. No to je pravda, teď už to je úplně... Prostě, teď už to ovládáme my. No, spíš. my no ale jako jo, teďka, vy jste ta vlna nová. Ale no no, ty, no, my jsme jako a... Ale to, je, to, to, to se k tomu taky dostaneme, já vás taky zhejtím všechny. Jsem jasný. No a tak najednou jsme jeli tur, víš A s tím, že první jako to bylo, že každý dostane pár stovek, víš so. A, jakože včetně jako... No jako jo. Fakt. Nebo stovek, tak litru. No ne, asi ne, tak jako to bylo, Jako v někteří tam, jako tam byli fakt mini-influenceři. Jako jo, že měli, jako uh -huh. influencer, okay. Ale, počí, ale chyběr, s, tím, tím, tisíc, s tím, že ale... mě taky jako chtěli dát, protože PJ to najednou prostě ovládl. měla jenom tu ID prostě. Uh -huh. A pomáhala tam prostě být jako takový backstage manager. S tím, že jako najednou i mě chtěli dát jako takový jako bizar. Víš? Nezjistili, že. Poškej, jak ti chtěli dát bizar? No, peněz. <laughs> <laughs> jako bizar. <laughs> peněz. <laughs> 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 no, a než jako. Stradle byla ta první show, kde zjistili, že když já tam nebudu, tak to neutáhnou. Mm -hmm. Protože jak já už jsem byla zvyklá z těch čiperků, víš, co, a tak ovládat, nebo mít takovou tu show flow, nebo já nevím, to říct prostě. S Taky, a dokázat mm -hmm. prostě usměrovat tu show k nějakému tomu. Do toho tam jako bylo já, Natálka Hrychová, dvě zpěvačky a dvě tanečnice. To bylo jako by všechno jako entertainment, mm -hmm. víš, co. Pak tam byl Adam Kajumi. No ono bylo těžké něco vymyslet, ne? Jako by vlastně, když jste měli, když jsi měla vydaný, já nevím, jednu nebo dvě písničky. Hele, bylo, ale tak tam zpívali jsme ještě kavry a takhle. Jo, což jako, jako, jako takový ten musically trend, jo, jo. Prostě jste zajebali. Jo, ale to, to třeba... nějaký bíznický grail No počkej, to já jsem si udělala. Já jsem tady to třeba díky. Tříminutovej myša, nejznámější písniček, kterou na music. A to bylo extrém. Mm. Tam to všichni řvali úplně víc co. To bylo ještě Markus a Martinus a tyhle ty prostě. Mm. Ale jde o to, že udělat jakoby z čtyř lidí, co ti dokážou každý tak jakoby na pět až deset minut zabavit prostě, hodinovou show. Víš? Potom, a potom tam máš postavit Kajumiho, že. Tak to je dobrý, než 4-5 lidí, tak 5 až 10 minut, tak když 4 krát, 10 je 40, tak 20 minut co vyplnit nějakým kecáním. No dobré, a to kecání právě měl mít, jakoby. Já jsem musel to mít nějakou Měl být, jako, že PJ a Kajumi to měli moderovat. Uh -huh. Než -huh. že to nedá úplně Adam, jakože. On byl sice jako šikovný v tu nebo v tu nebudu ho nějak dysovat, prostě tak to je. Okay. <laughs> já, nechci, já nemám proti nikomu žádnou jako nenávist nebo takhle a nechci mm. nikoho ponižovat, protože každý má tu svoji cestu, ale mm. jsou lidi, co by prostě prodali rodinu klidně pro, pro prostě peníze. Mi přijde. Jo. Hmm. Takže jako si říct, že Adam Kajumi je jeden. Já neříkám, že to Adam Kajumi. Kdo to řekl? <laughs> já ne. Kdo to řek. Vůbec... To kričal. Kdo No a odjeli jsme teda tu Prahu. Počasí, taky to vezmu takhle, jak to měl ty. <hýzala> mě to bylo neutrální. Jsme... Odjeli jsme tu Prahu a <hýzala> v tu chvilku zjistili, že Mína jakoby, jako by stáhne celou tu show. Víš, já jsem nakonec to jako moderovala s PJM a konečně se tomu jako dával, dával, dával to smysl. Nakonec jsme jako potom i trénovali s Natalkou Hrychovou, jsme mhm. vymysleli jako úvod. To bylo prostě, že jsme mysleli jako takový menší taneček, který jako uvede se všichni ty lidi, aby to mělo jako, že wow, víš, jako, aby ten začátek byl se jako, yes. A konečně to začalo dávat trošku smysl. Mm -hmm. Tak jsme odjeli několik prostě měst, bylo to fakt šílený, já jsem ani nečekala, že by to mohlo třeba tam být tolik lidí a že by to mohlo vydělat tolik peněz. A kolik průměrně chodilo lidí na to? Hele, my jsme to měli většinou v sálech, které měly kapacitu 400, 500 jak takhle hmm. prostě 400, 500 a většinou to bylo jakože přeplněný, že jsme museli jako nechávat lidi na stání. A jeden lístek stál kolik třeba? 500 korun? Ne, třeba dvě stovky, dvě něco takového. A, a ještě, rodiče dozást. jsme pouštěli zadarmo, protože prostě no, feláci. Ale <laughs> právě to se chci taky dostat, že tam bylo hrozně hustý. Nebo potom tam byla holčina, která měla víc jakoby na musicly než já. Jakože sledujících a takhle. No a vydělala si jakoby o hodně méně než já. Ale já jsem, já jsem nikdy nebyla materiální člověk. Já jsem nikdy neřešila peníze a nikdy jsem jako, se něma nevychloupala, víš? Mm -hmm. A jeli jsme zpátky jako s busem a tam se jako výplaty. To bylo zrovna jenom z merče, myslím. Ty tam chodil PJ s obálkou a rozdávala. Ne, moje mamka. mamka to no, já jsem, takhle, okay. on je takhle. Ona je všechno, ona je manažerka všech. No a právě, já jsem to ani neřekla, kolik jsem dostala, víš Já jsem prostě jenom se podívala a byla jsem, že cool. A ta holčina byla vedle mě a začala prostě brečet, víc. co? A která to byla holčina? Já nebudu to říkat. ne, no oni ani ji neznají už lidi, jakože ona ta no fakt... Pro to fakt... To... nebudu. Ona, já nevím, jak je na tom teďka, co když je na tom psychicky špatně, aby jí se mi jí nerozhodila. No, a to není ani jakože... Každopádně já se bojím, že na chvilku ukousneš ten mikrofon. <laughs> ta se daří ta takhle, jo? To já vím, jen ale jen, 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 já, to mám tak... Já vím, že se ti jako líbí, jo, ale... <laughs> no a pak jsme začali, jako, to byla ještě druhá v News Tour, pak jsem měla ještě vlastní Mína Tour a celkově se to jako posouvalo hrozně rychle, jakože to mělo hrozně rychlej hype jsme měli. Pak YouTubeři a si myšli i prachy nahoru, ne? Automaticky. Jasně, že jo, ale mě bylo víc co, já jsem hrozně ráda, že jako nějakým způsobem mi to manažovala mamka. Protože ti prostě neměla hey, nedostala jsem... si kilíčko jen tak, běž si tam do Pařížský koupit. No to, jenže jen já jsem, i, i tak mi mamka dávala hodně, zbytečně. A jo, kolik teda, kolik? Hele, jakože za takovouhle show, prostě kolik jsi já... si v kapce za takovouhle show, prostě, kde jste zpívali hodinov... hodinová show, prostě kolik? Hele, třeba z Prahy, z Prahy, jakože když jsme byli v Praze, v Europarku, tak jsem měl jenom jakože za 100 tisíc obrat merče, jako můj jenom. Ten den prostě, mm. co se prodalo? Yes. OK. A, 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 komplet teda s tou show, ne, ne, s tím netuším. Stupným. Netuším, jako já si nepamatuju, kolik jsme dostávali za tu show v tu dobu. Uh -huh. A ještě nevím, ještě to bylo jako rozdílné, pokud tam byly naše stupenky, nebo nás platila, jakože třeba ten jak nebo takhle, jo, jo. víš co. Ale bylo to jako hustý a já jsem hrozně ráda, že mě jako mamka hlídal nějakým způsobem, protože já jsem třeba dostávám 20 tisíc měsíčně od mamky. Chápeš? A mě bylo. mě bylo 15, 16, no, jasný, jasný. chápeš? A mamka mi to prostě šetří. Chápeš, aby jsem, jakože, ona, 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 ona mi ty peníze dávala vždycky všechny. Ona si vždycky vzala na účetní, na provoz toho, na provoz uh, e-shopu hmm, a hmm. takhle. A nech se to tady nějak vybrovalo nebo vrnilo, tak to a prostě vždycky mi dala všechno, co jsem jako viděla. Samozřejmě, jako, že jsme třeba z těch peněz přerekonstruovali pře, jako byt a takhle, což je pořád jako naše, chápeš? Já jsem to no, stejně, jasný, jasný. stejně, protože mamka si zasloužila mnohem víc peněz, než z toho dostala, protože ona mě jako reálně tak jako suportovala na úplně jiným… To je jako z gold mom prostě totálně. Jako, je boží, jako fakt. Já vím, že to sleduješ a miluji tě. <laughs> A... paní Mínovou. <laughs> Pani, hej, ale kdyby si znal moji mamku, Moji mámy si všichni bojí. Podle mě to musí být filák jak prase. Hey, Příští jo? host paní Mínová, takže zvu vás příště. <laughs> to neříkej, ona se fakt půjde, neříkej to a ona má největší drby. Doufám, to nemůžeš doufám, doufám, že nestojí přes studiem. <laughs> to nemůžeš jí říct, ona se fakt půjde a řekne, že drby tady. Jaký drbyt? Ona, ona ví všechno. Tak jako je, ona byla No právě, vůbecu. a ona ví všechno. Ona, ví, ona mi třeba disk jednu za týden zavolá a řekne mi, pojď trpí ze všeho. Pojď tam do toho podcastu, a tam nechoďte hrozná <laughs> a ty ne, já si musím říct sama. Přesně tak. No a... Mm -hmm, Devo, to, že já jsem byla jakoby 16 a je dobře, že jsem dostávala jako výplatu a snažila jsem se nějak jako, jako, učit hospodařit s penězma. Jenže to v 16 mi bylo úplně uprdele, že jo, jakoby, jak se zpaří z penězma, takže jsem to utrácala tam a tam. Co jsi kupovala v 16? Hej, hodně oblečení. Prostě, hm? Já jsem třeba kde. jako jezdila do Brda, hej, jsem tady úplně zahuhlaná. Co napí. Spíš nesmám svamu cpany. Uh, jsem jako hodně dobrná, Brna za kámošema, za čádlím, jako za pimpsákama, za byťákama. Hm. A já jsem tam třeba jela a řekla jsem si, hm, mmm, tak asi nebudu brát věci, co koupím si. Ok, prostě tím prostě. místo kufru si tam prostě koupila kufr na místě. No, tam se ne, jako, prostě no, jako, si jasný. koupila oblečení místo. Ale spíš jako, že to bylo takový to léto, víš, jako prostě máš, je ti to jedno. To tak jsem si Máš prostě vlastně nějaký první prachy, máš toho radost. Ale sere mě to. Ale tak proč? Protože jsem mohla teďka mít barák, chápeš? A nemáš. Ne, jsem byla blbá. <laughs> já jsem jako fakt. Jo, měla, já, reálně bych teď měla barák. My máme jako pozemek, kousek za Prahou, my jsme chtěli stavět a prostě, kdyby jsem nebyla debilní, a uměla jako nějak hospodařit penězma a má, mámka mamka taky jako. Mamka to... ti dávala teda úplně všechno? No, to, co jako už se odečetlo z těch daně, tak to mi dala. Že jako nedávala i nic jako by bokem, jakože na potom, jako No hele, tak je právě jist... ta rekonstrukce a takhle, že no, bylo potom jasný, se z toho okay. Ale nic jako do nějakých savings, investice, jakože... Myslím si, že Bylo to tak, že by si třeba před rokem pak vybrala 3 mega a hele, tady je ten zbytek do Nevím, tady, mami, nevím, ale jestli to udělala tak jako by um, proč to nevím. <laughs> třeba máte ještě jeden <laughs> pozemek, jenom to mamka prostě <laughs> vlastně slaví a dostaneš o 25. To teď už. <laughs> ne, jako mamka se právě snažila vždycky nějak spořit a ona je tam ty peníze jakože Nesedí na nich, ale je opatrná. Nechci, aby se stalo něco ne, jasně, nepříjemného. Rozumím, rozumím. Ale jako říkám, kdybych byla chytřejší, nebo já si myslím, že kdybych do toho nestoupila tak mladá, což i všechno jako ohledně mý psychiky si myslím jako hodně zhoršilo třeba, tak si myslím, že by jsem mohla mít barák. Okay. Já dostočím tu otázku Pročím. na to, Jestli teda, jak reagovalo tvoje okolí na všechny tady ty, na všechny tyhle ty věci? Kdo stál po tvém boku a kdo naopak stál proti tobě a kdo tě hejtil i třeba v rámci těch influencerů ostatních? Spíš mi řekni, v jaký časový teďka, jakým času teďka? Na, na tom moment. začátku, jako dejme tomu ten první rok, kdy prostě to bylo z nuly na sto de facto protože najednou se objevila mína, která měla nějaké jako čísla, jakoby, víš, jakože najednou, že najednou se začali mm. prodávat obchodáky prostě s, s, haldou z pěti, set prostě divákama, tak mi jenom řekni, jakoby, kdo, jak na to reagovalo tvoje okolí, třeba ze školy, protože jsi chodila do devátý třídy nebo konec základky, začátek střední, tak jak, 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 reagovalo okolí? Protože všichni víme, že je to těžké, když člověk začne mít, začne mít nějakou pozornost jako mladý. Já jsem hrozně rád, že ta pozornost u mě třeba přichází až prostě v 26, protože už mě to jako nijak nerozhodí. Vůbec. A hlavně, jako, že si myslím, že jsi i prožil nějaký věci, které teďka víš, jak fungovat prostě. Nebo no, i že ty, jako... jak, jak, právě, že jsi vypracoval a potom teprve ti to přišlo, jako nějaký ten hype, takže ti to nemohlo jako zblbnout. No jasný, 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 určitě. Jenže jako já si pamatuju, že i já jsem si jako jednou smysla, jako že jsem jako královna. Víš, že jako mě to Ulítla taky... jsi, hmm. se, jo? No ale počkej, uh, co lidi teda okolo a pak co, pak co ty, ať, ať, nepřemýšlíme napřed. Já jsem byla šikanovaná na dvou školách, já jsem přistoupila prvně z jedné základky na. To bylo šiko... Tam mě šikanovali kvůli divadlo, protože jsem hodně chyběla, a potom si to na mě vybíjeli. A pak jsem přistoupila na druhou, což byla kousek vedle škola, a tam mě jako šikanovali skrz mínu. S tím, že já jsem si potom už z toho moc nic nedělala. Víš, já jsem si pustila, jako by bena christovala kolem sebe, cítím závist, víš, a jela okay. jsem si v té škole <laughs> výsopně. Já jsem si to nemohla nechat přepustit, jako protože na té škole předtím jsem byla fakt zničena, jako z toho. Mm -hmm. To byla jako šestá třída více. A kvůli tomu, že já si vlastně plním sen a jim v jako jako hezky a rozvím nějakou svoji kreativitu, mm -hmm. tak oni tam prostě budou šikanovat a jako Jak to bylo? Jakože, pospívali se ti za věci? Taky, podkopávali mi nohy. Prostě fakt si mě. Já jsem potom ještě přestoupila na té první škole do jiné třídy. Schválně, jakože že abych nemusela být s nimi ve třídě. A oni si mě na mě čekali, do mé, jako při, při přestávce před tou třídou výso. Jako úplně hovna. Jako, Proč myslíš, že se tohle děje? Protože ty lidi nemají reálně žádný cíl a jsou, A můžou mít, když jsou mladí. Jasněji, ano. Každý, každý může. To, to je jako by výjimka, když je někdo jako úspěšný v tom nižším věku. Ví, že to jako by jsi absolutně jiná. Tak Jasně. Proč, ty, ty, proč ty, děti berou toho úspěšného jako jinak a proč mají potřebu ho jako vlastně scházovat už takhle mladý? Kde se to v nás bere? Rodiče. Jo. Tak co jiného? To myslíš? Určitě. Jako já si myslím, že kdybych nebyla vychovaná mojí mamkou, a byla bych vychovaná někým, kdo by mě takhle jakoby, mamka byla jeden čas, nebo jeden čas, mamka byla vždycky hodně striktní, protože jsem vlastně vyrůstala jenom s ní. Mm -hmm. Můj jako táta ten se jako na to vykašlal, když už jako mamka mě měla jako v příšku. a se, kdy táta nás opustil, když jsem dostala rakovinu. Takže prostě všechno byla, musela dělat mamka. Mamka musela být táta, víš co. A byla, mamka byla nejlepší táta. Mamka je šerif prostě Mam, celý, hej, ona, života. Já neznám nikoho tak hustého, jako Jako mamku. Hm. Jakože ona tady, si mám... prožila takový šity s náma, jako i se Segrou. No. A i prostě, a když to řeknu i šity, tak i takový hype, víš, zase na druhou stranu. No, jasný, jasný. Že prostě třeba moje mama nemůže vlíst na stage. Jako ona má, začnu si klepat nohy, ona má, nedokáže to. Ona je prostě extrémně jako introvertní v tomhle tom. mm -hmm. Ona třeba, jestli musela týho, když já jsem šla poprvé na stage, tak byla úplně, že uh, jako byste mm. se Ale Hm, jsme se to bavili? Já jsem se tady odskočila úplně od toho. No, jako ten jo, ty o lidi o Tom, o, o ty lidi okolo vás. No, jako Takže ty, ne? jako ta základka byla taková. Ta první, jako ta první základka byla, hm, dobré, tak mi kany okolo divadlu, a ta druhá už jsem to měla trošku, jako by, už jsem se tam měla svoje. Měla jsem tam jako pár kámošů, který jako třeba jako kamarádku z jiný třídy právě. To byla jako moje kamarádka, já mám vlastně tetování právě od Robina, jako co jo, tady jo. byl Robin ve nám mm -hmm. společné tetování. No, která taky se ukázala, že úplně nebyla fakt fair, protože potom byl Flyhouse, jestli víš. Mm. A ona tam jezdila, protože znala Krystal. A kdo to byl? O, jako to nechci asi říkat, to byla, ne? ona není jako veřejně známa. Jo, takhle, aha. To je prostě okay. jako z moje. Já myslel, že ještě jako právě. Vůbec právě, ona tam prostě já. jenom byla kamarádka z Krystal, ale vůbec nebyla jako známa. Mm -hmm. A zjistila jsem, že mě tam pomluvala víc a takhle, a přitom to byla jako jediná moje kamarádka, jako, jako v tu dobu. Mně přijde, že jsi zažila jakoby úplně teda. Víš, takový, takový, ten, já nevím, jak, jak to nazvat, takový ten prostě úplně ten, ten, American Dream v Česku, že prostě vyrosteš jako děcko na sockách, máš nějaký čísla, máš jakoby slávu a peníze nějakým způsobem, naštěstí ty si se dokázala jako užít a nespadla si, nebo bylo, někdy, že by si spadla do nějakých, nevím, že by si začala třeba hodně jako kalit, nebo brát nějaké jako látky, nebo... To asi ne, spíš jako deprese jako takový, ale já jsem většinou to neměla kvůli tomu, já jsem jako, že kvůli tomu, že bych byla přehyplá. Já jsem vždycky jako spadla do nějakých dep depresí nebo prostě do něčeho takového, že bych jako... Já jsem nikdy nebyla jako, že bych chtěla ze sebe vylečit smutek chlastem nebo nějakými návykovými látkami. Mm. Nikdy mi to jako nepřišlo, že to jako okay. půjde. Ale tak dělají to lidi, že jo? Jo, a já to chápu. Jakože. Já chápu, proč to dělají, protože mm. je to... Asi to funguje nějakým způsobem, ale mm. asi ne na mě. Ale většinou kvůli jako klukům, co mě jako... Nebo vztahům, co jsem měla, tak já jsem do, jako dokázala spadnout do depresí asi to je jakoby, mm -hmm. nebo když mi právě to pojebala ta kamarádka, víš co, když potom tam na mě začala házet špínu, i která ani jako nebyla reálná. Což jako, to je to, co ti jako, mm, mrzí. Chápu, no. Jako, asi, asi, bych se nikdy v životě nedostala z toho, že bych jsem byla high pláž, že mm -hmm. prostě teďka se tady budu ožírat každý týden. Vůbec, asi to nejsem asi úplně já. Ale... Yes. A to, co to, se týče té tý rakoviny, tak ty, jsi to zmínila úplně sama, já jsem to měl tady samozřejmě připravený a o tom už se ale mluvila o vládě, ne? O rakovině obecně. Mm, asi, asi jsem to zmínil, nějak jsme to tam jako nerozebírali, si myslím prostě… A kdy, kdy to přišlo, v kolika letech? V šesti, jakože byla jsem ještě malička no. <laughs> tak to je crazy. Jakože jako. já o tom mluvím hrozně otevřeně a lidi, kteří to jako nikdy neprožijou, tak je to jim pro ně takový nepříjemný o tom se mnou mluvit, protože je to takový téma, který jako… Ne, úplně... jako já nemám třeba s tím problém, já, jsem, já, já vím, jako ale, jsem ale to, já to říkám, jakože vlastně. to, že lidi jsou o to, okolo toho trošku jako skeptický, protože neví, na co se můžou zeptat. Uhum. Víš, protože pořád je to taky nějak docela traumatický. Jenom mě zajímá, jak moc si to pamatuješ, vlastně to Upřímně moc ne. Já jsem to řešila taky teďka s terapeutem, protože teďka všechno řeším s terapeutem, že mozek jakoby sám ukládá… To vytěsní. No právě, no on, on to nevytěsní, ale ukládá to do nevědomí a tam se to může i kořenit jako různý traumata, které si nemusíš, nemusíš uvědomovat. Jako z toho, který jako jakože jo? Já jsem si nemyslela, že bych z toho mohla mít nějaký trauma, protože já si to fakt pamatuju jenom ty pozitivní věci, víš, což je divný říct jako o rakovině, ale třeba jak jsem si tam hrála s dětma, víš co? jak jsme tam na kapačkách jezdili, jak na koloběžce, takhle víš. jo, <laughs> no, tyjo, teď jsem tam přišla po Ok. Ménat, tak tohle jako léto. Tím líp, že jo, vlastně. No jasně, a tohle léto jsem tam byla na vyšetření jako vždycky po roce. Hmm. A oni jak mě tam vždycky zdraví, jak si mě pamatuju, víš co, to je vždycky Fak úplně yes. hmm. já, jsem, tam, hej, já si myslím, že já jsem tam nikdo tam neudělal takový bordel, ty nemocnice jako Elišerová. Hmm. <laughs> no, a právě jsem měla tu jednu kamarádku v tu dobu, abych se vrátila zase k tomu. Mm -hmm. Tak pak jsem byla hodně dlouho bez nikoho okolo sebe. Já jsem se jako, že našla přítele a byla jsem jenom s ním a nechtěla jsem jako moc být jako, ne, bála jsem se už, víš, nechtěla jsem se spálit po druhý, protože já vždycky to mám hrozně o důvěře. Mm -hmm. A já když jako by někomu už důvěřuju, tak je to pro mě až vzácný. Je to něco takového, že prostě... Lidi prostě berou, to neděláš jako na daily, na daily. Lidi berou přátelství jako hrozně běžnou věc. Mm -hmm, ale přátelství je, není jenom jako, že jo, jsme kámoši, pojď chlastat, pojď felit. Pro mě je to o tom být loajální. Být reálný, protože když prostě řek, když něco uděláš, nějaký hovno, tak přijde ten kámoš a řekne tě, hej, to bylo hovno. Hmm, nebude ti polasím, podlej za co? Polasím. A to jsem se bála, že mě zase někdo pojebe. Že nebude díl, víš, ke mně. A tak jsem byla jenom s tím přítelem. A pak ti pojebal on. <laughs> pak. No to Měla... si někdy nedávno říkala, ne? To je, ta, to je ta hláška, která z toho byla, že, jo, ladu. že, ti, že ti Laduška oprcala přítele. A jo, to, tady... to, je, to je real, jo? No ano. A to je ten, s kterým je teď? Ne, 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 to byl ne. předtím. Okay, okay. Což je taky nejvíc komedie. <laughs> Jdeme drvat Ladušku? <laughs> ne, třeba že... to, třeba konečně přijme výzvu na zápas. Ona je posraná na země, už od, prv, od jedničky. A ty bys si chtěla. Ty, já bych jí zbyla strašně. A to je jako, ona, se mě bojí, jako to je jako fakt. Ona ví, že by to. Jako ty vypadáš trošku jako zabíjáš. Já jsem Magor. To má, má výčerný oči, já se bojím, že tam nemáš někde pod tím stolem. Ne, ona ví, že Takže to. Takže šla bys do, do, do zápasu. Ale já bych tam šla jenom s ladou. Jakože mě nabízeli Roseckou a Ládžiu a takhle. A já jsem taková, že mm, nechci nikoho být ostatní. Já nebudu jim ubližovat holkám, já chci prostě jenom tak. Ale já proti Ladušce nemám žádnou zášť. Žádnou nenávěc. Ale prostě z principu bys to sekla. Protože ne, já jsem to musela jim odpustit nějakým způsobem. Tak víš, jasně, to tam... mohla posunout no dál, jo. Ale víš, co tak jako by. Dala bych si říct. <laughs> jako tak ze z strandy. Za kolik? Jako ty víš, že já pracuju pro kleš, tak se to může tak nějak jako, můžu to tam podsunout, jako víš, léku, off kamera, mi můžeš říct, za kolik. No to probereme off, uvidíme. Dobře, já říš, že dobře, já ne, nevím, dobře. Já nevím, kolik si můžu říct a kolik je reálný. Víš? Ale dobře, když jsme u těch penězů obecně, tak když člověk je teda, se stane v těch 15, 16 nebo dejme tomu, třeba už když bereme, že si byla plnoletá, už se třeba já nevím, od, mamky trošku jako oprostila, mm -hmm. dělala si ty věci třeba sama, tak kolik, kolik si jako takováhle holka jako ty v Česku jako může měsíčně vydělávat? Já jsem to nikdy nedělala sama. Mamka je moje manažerka. Jakoby. Furt teď, do teď. Doteď. doteď. Protože mamka je reálně jediný člověk, který v tom věřím. Jasný, jasný. Protože i PJ, i Kaju mi mě podělali, prostě, což byly jako, že taky lidi, co prostě mi pomáhali prostě s těmihle věcmi. A oba dva mě pojebali a já. A na penězích nebo jako obecně? Jakože to bylo jestli to začalo prachala, nebo jestli se začalo obecným pojebáváním, jakože Já nebudu jmenovat meno, kdo co, protože je to no, jestli, prostě jestli, taky jestli. vedlejší věc a každý si myslí, že se z toho doufám, se, že se z toho poučil uh -huh. a nebude takhle se chovat k ostatním dál, protože ví, že potom ztrácí ty lidi, kteří jsou real. Uh -huh. Ale jeden z nich tak jako obecně pojebal a jeden z nich se oprachil, no. Nebo jakoby A bylo to hodně peněz třeba, ta pojebávka? Bylo to dost. Kolik? Nedokážu to říct, protože to bylo jakoby v rámci merče, jakože. Jo, jo, jo. Ne, nevím, kolik to bylo přesně jako. A tak jako mohly to být třeba 100 tisíce, nebo jakože? Mohly, no. To jsem si jednu přijala prostě do skladu, a tam nebyl ani jeden kus mýho merče, víš. A co s tím jako toho jako rozpárali a přešli ho na svůj merč, nebo co se ne, s tím stalo? Ne, prostě najednou byl pryč, jo. A to nebudu řešit tady takhle drby. <laughs> to už je mega tak to dávno. Není drby, jakože, že jo, to je 2018 prostě, najednou prostě hmm. jsem přišla, to jsem jela do Karlových varů. A cestou jsme jakože my jsme jako hodně s mamkou takový, že když nám třeba napíše někdo, že má narosky, jako že třeba mamka nějaká, že moje to je to to Anička má narosky, tak třeba a my jsme zrovna v Praze prostě, tak třeba jim dáme merch, víš, jako k nám nebo takhle. Tak jsme jim řekli, jo, tak přijďte prostě tady to, dáme vám merch, přijdu to skladu, to nic. A Adam Kajumi s naloženou dodávkou. Ale to říkám, že to byl Kajumi. Ne, já se já, neříkám, že si <tějí> jako to dělám jako první. víš. Protože on tady bude, Adam Kajumi, taky. Já jsem ho nakonec jsem svolil, že ho jsem teda pozvu, prostě, ne, protože já jsem říkal, že ho jako nechci sem pozvat, protože moc, jako neuznávám, ale já jsem mu to takhle i napsal, ale mm -hmm. neuznávám to, co děláš, ale streamuješ tady, potkali jsme se tady, pojď prostě ty věci probrat, a budu s tebou chtít řešit Cením. věci, které nejsou to. A on teda si dal dva dny na rozmyšlení a přijal, takže Cením. Adam Kajumi bude, no. To mi se mně hrozně líbí, jakože to na tobě, že i když třeba neceníš tvorbu, tak chceš možná lidem ukázat toho člověka nějakým způsobem. No, jakože spíš, spíš jakože spíš, takhle. Bylo by ode mě jako byž to, to, že jsem řekl, já ho jsem nikdy v životě nepozvu, mm -hmm. to, je, to je ego. Jako by. Mm -hmm. to, to, je, to je v tom, že v tom mám nějakou osobní mm -hmm. jakoby, jiskru, kterou, jako ne, ne, kterou nedokážu překonat. Ale když se o toho ega oprostíš, tak vlastně řekneš, že on, on vlastně je člověk, který který, jako, lidi zajímá hmm. a, a, lidi zajímají odpovědi. Hmm. V tom případě to beru jako takhle. No. A já jsem mu to jako řekl, on řekl, jako, že, že, děkuje, že cení a že si dá na rozmyšlení nakonec teda jako přijal. No. Každopádně ta otázka byla, kolik si holka jako ty může prostě v Česku vydělávat takovýmhle, věcma, tím online prostě. Jsou to, jsou to pravidelně 100 tisíce? Hele, Jsouš milionářka? Takhle. No tak to ani náhodou, jakoby. Ne? Já jsem teďka byla ráda, že jsem jako zaplatila nájem. já jsem rok nic nedělala teďka. Já jsem rok byla off Jsi úplně. Se ne, já jsem byla ráda, že jsem se nezabila, víš, já jsem byla fakt jako úplně, já jsem fakt spadla na jakýkoliv, jak kreativní, tak prostě jakýkoliv, prostě svoje reální dno. Uhum. Fakt jsem se na něj šáhla. Ale proč? Já Točím, jsem, jako protože jsem si, tím tlakem všim, hele, já jsem kolem? si totiž v životě ne to, ten tlak nevypustila, víš, já jsem pořád jela, a furt jsem jela, a furt jsem jela, a furt no, jsem jela, nerozumím. než prostě, a do toho to bylo ještě jako po dvou letech víc co rozchod, víc co s partnerem na Vánoce, ještě víc co, že mě zase podvádějí. Já jsem neměla přítel, který by mě nepodvedl, jo. Což je tak jako… Tak to taky něco odráží v tobě. Právě, to by... ne, jakože já jsem třeba zjistila, že se vedle mě většina partnerů cítili méně cený. Přitom… Proto měli třeba tendenci podvádět. Přitom já, když mám partnera, tak já mu dám všechno. Já mu dám celý, celý je to celý hmm. můj život, chápeš? Hmm. Až jako to jako nezdravě. Já, by, já, bych zahodila kariéru, já bych, prostě, já bych odjela do jiné země pro prostě partnera. Mm -hmm. Až jako nezdravě, což je taky souvisí s mojí hraničkou, protože prostě máme ty impulzivní rozhodnutí pro člověka, který je nám takhle blízký. Jasný, no. No a o těch penězích se spavili, že jo? No, jo, a neutíkáme. Neutíkám, neutíkám, no, furt, já se snažím vrátit. Já, no. já vím, ty máš, já povědě, ty máš takovýhle balon, který bys tady ráda vypustila, ne, no, ale... Mám Vždycky, téma a to no, Jo, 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 ty prostě, no. Já se snažím na, naladit na tu No taky se ta snažím luchu, vrátit. Ale, to. ale vra, vra, vrátíme to. Hele, dokázal jsem vy, vydělávat... Bez keců okolo, kolik? Kdybych dala jako... Jak jsem říkám? Střed prostě? Nějaký median, prostě průměr, no. Tak si myslím, že třeba... Já nemůžu, já totiž prostě... Jaký nějaký já, slovo si chtěla říct? Já, poslouchej Pě, mě. Na pět to začíná. Poslouchej mě. Já jsem ty peníze hlavně nevnímala jako malá, chápeš? Protože mi to mě tam, hlídala mamka, takže já reálně o tom doteď netuším moc, jak přesně jasně, kolik to bude Ale myslím si, jak, když jsem dostávala 20 měsíčně uh -huh. a nebylo to jakoby všechno, tak si myslím, že by se mohla třeba vydělávat k, jako v, v, v ten největším hypu i klidně stovku, si myslím, jako měsíčně. Jakože uh -huh. já. Což si myslím, že na 16 letou holku bylo v čilu. No tak jako v 16 je to crazy, že jo? No jasně, že jo. Ale co, co v těch 18, jakoby? 18. Co potom v té jako dospělosti, když se to jak jako ustálilo a, a už to chodilo? Tak to, třeba bylo, tobě. tak to bylo takový, že jak přišla spolupráce, víš, co mohla přijít spolupráce, co přišla za stovku, mm -hmm. mohla přijít spolupráce, co přišla za, dva, za 20, pak zase další za 20. Vlastně to se všechno ovlivňovalo od toho, já jsem ne, protože já jsem neměla nikdy žádný příjem nebo takhle z YouTube, protože já jsem to nedělala pravidelně. Mm -hmm. Víš, takže já jsem jakoby to tak jako nehrotila. Jasně. Ale spíš show jsme řešili, že jo? A když byly třeba, ty jsi mě třeba tři show za víkend, víš, co? Což bylo taky šílený. A Takže to prostě mohlo být 80 tisíc za víkend, ale pak si zbytek měsíce nic nedělal, protože třeba. se to těžko počítá. Právě. Kdyby. Že to bylo tak hrozně naházený a potom. No, a pak přišla korona. A tam off. A od té doby to bylo fakt. A pak prostě Hele, na vod... nájem ne, ne, není. Spíš jako, že jak, jak nebyly show, no potom řešíme <laughs> off kamera. Hele, <laughs> pak, pak zrušili ty show, že jo? Mm -hmm. A to byl asi můj největší příjem, ty show, protože jsme jezdili fakt každý víkend a několik měst. A spolupráce byly, samozřejmě furt něco bylo, ještě jsem dělala dlouhodobou, jako jsem měla spolupráci s Oksotý, mm -hmm. co, jako uh -huh. co jsme měli vždycky jako drink, což jsme měli dva měsíce vždycky, mm -hmm. což jsem měla jako vždycky jako peníze jako za tu spolupráci plus za drinku, což bylo jako fajn, protože jsem si to vlastně. Mohl... A víme, že se dává 10-20 korun z drinku. No. Dobré, tak já jsem si přišla, to nakoupila lignu. jsem na tu kartičku, ne. <laughs> Ale jakože, což bylo fajn, protože jsem věděla, že dostanu aspoň to, jako tenhle, ten, ten, když, ne, když jako nic ale fakt jako najednou prostě z takového hypeu jsem přišla jako na nic. Jako na nějaký trošku příjem. Pak se to zase začalo nějak trošku rozjíždět, byly občasem tam show a tohle to tamto. No a pak jsem tady měla mental breakdown. No a z čeho jako by teď v tuhle chvíli? Teď, Jako, ze savings nějakých, co máš jako bokem? Taky. A z těch milionů se si vydělala. No miliardy. Ale taky mám jako nějaký spolupráce. Se Samsungem jsem teďka spolupracovala, teďka s Garnierem a jsou tam jako, to jsou takový ty moje love brandy, protože... Jako, to že taky řeší furt mamka, furt to jde přes ní, jako Ale že... my to máme s tak s mamkou, protože mamka, byt. mamka má práci přímo pod mým bytem. Což jako uh, není jako práce, jako, že by tam měla cancel, ale prostě tam prostě normální práci. Uh -huh. A zatím za tou prací je ještě sklad, takže já to mám takhle všechno pod sebou. Aha. Mm? A... Vždycky se tam jako sejdem nebo si zavoláme, ona mi řekne, hej, máš tam nějaký e-mail, řekneš na tom, řeknu na to já a já, hej, tohle, tohle, nebo volám, hej, tady posílám ti fakturační údaje, udělej to, udělej to. Víš, jakože takhle prostě. Mm -hmm. A ještě třeba spolu jako probíráme, co dál a takhle, protože ona se mi snaží hrozně moc pomoct, protože já fakt jako, já vypadám, že jako bych jako něco, že něco dělám, nebo tak, víš, jakože že jsem úplně nahypovaná tady, ale to je kvůli tomu, že ty dáváš takovou energii. Prostě. Okay. Nebo víš, to, já... Ale ne, ty jsi taková už přišla, to není jako mnoho. No, protože se sem těším. Ty jsi taková už přišla, víš? Já vždycky, to... když dělám něco takhle jako kreativního, tak se mega těším na to prostě, protože fakt to není tak snadný, jak to vypadá pro mě. Okay. Bejt, protože teďka fakt... Jako i tady bejt, obecně? Ne, ta, když už jsem tady, tak je to v pohodě. Mm -hmm. Ale to všechno okolo, co se dneska dělo, Tak víš co? jako, víme, že to bylo složitý. třikrát jsme se museli domluvit, no, jo? vlastně extrém. asi až dneska, málem to zase nevyšlo, takže... Ještě jako, že... mě málem vzali, víš co? <laughs> <laughs> Ale prostě... Teďka mám teda, jakože z těch spoluprací, co se teďka jako řeším, a přemýšlím teďka co do budoucna, víš, jakože... Musím si, já nemám stále příjem. No vlastně, je to prostě furt nárazovka. Právě, a já potřebuju mít jistotu nějakou. Víš, jakože prostě se mm. cítit jistá hlavně, jakože prostě vím, že prostě tady zaplatím nájem, tady prostě budu mít nějaký Ale příjem. tak mít vlastně i nějakou, že ho vybudovat něco vlastně. No právě. Jako, že, Aby to nebylo jenom, že furt prostě uděláš, že ne, Ti to hrozně nebaví, jakože no, mít právě no. ten nárazový příjem, protože to je no, prostě no. hrozná nejistota. A teďka právě konečně dávám dokupit nějaký jako plány do budoucna, konečně jakoby cítím, že tam je ta nějaká budoucnost, víš, protože jsem fakt byla ex extrémně jako zaseklá. Ale, v furt je ti 20, víš, furt je ti 20 a to je Já mě... vím, ale. Kdo ale... ve 20 věděl, jakoby, co bude? To bude vize nějaká. Jasně, nějaká že věc, jo. Prostě... Ale prostě já jsem taková byla, já jsem byla extrémně, já jsem v 15, nebo v 16, 17, jsem prostě věděla, co chci dělat v budoucnu a takhle. je právě proto, protože ty jsi to odbyla strašně jako brzo hmm. a v tom, v tom, nejhorším věku. Proto já jsem strašně nad sebe, že mám ten progres opačný, že to je jako takhle. Jste hmm. pomaličku takhle nahoru a vlastně proto hmm. vím, že jsem schopný ty věci udržet a že mě už nic prostě, že si na něčím jako neuletím. Víš? hlavně že... jako já to vidím i na tobě. Já bych hrozně chtěla se naučit ten mindset, víš, jako že prostě. Já když se obklop, obklopuju lidmi, jako jsi ty, nebo třeba mě hodně pomáhá Charlie, jako Spims, mm -hmm. když, když, si všiml, že jste když, když si potřebuji... To... jako. Komentovali a tak nasměrovat kreativně nějakým způsobem, uh -huh. tak on si mě vždycky vezme na víkend a dává dává vždycky úplně přednášky o tom. No, jsem mentoring jsem... trošku. Jo, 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 On je takový můj anděl strážný uh -huh. prostě. On reálně... A on je dobrý, já jsem si s ním taky spoustu krát takhle jako navzájem prostě vyměnil úplně. Ale já vůbec nevím, proč to pro mě dělá, já jsem pro něj nikdy reálně nic neudělala, víš? A tak to ne, tak není nikdy pro... napsaný, on... že jo? Já vím, že to, ale oni prostě hrozně, hrozně mi to pomáhá, když prostě se potom obklopuju lidma jako jste vy. Protože hmm, cool. nějakým způsobem Chci udržovat tempo a chci být kreativní a dávat uh -huh. to, co dokážu, nikam ven. Takže tak, proto je tady okay. takhle dobře. Okay. Super, tak to jsem rád, to jsem mě děje rád. Tak v tom případě pojďme na tři otázky na Haha. <laughs> Tak. To je už oblí, vlastně hostů je to podle mě nejoblíbenější čas, protože minule jsem na to zapomněla, někdo ten host se mi zeptal, a kde jsou ty tři otázky, já jsem to včera připravovala. Ale já když to. O, já jsi jsem... na to hezky sedla, úplně. Mm -hmm. se <laughs> chutná. Já jsem nad okay. tím jako přemýšlela, protože jsem mm. si chtěla dát nějaký deep filozofický otázky, ale no, potom no, jsem si řekla, že to, že jde o to, aby jsme hlavně z toho vibu asi, jakože našeho vyšli. Jo, jo. Takže já jsem se tě na to chtěla zeptat už cítit. předtím. No jasně. Mm -hmm. Tak protože kdybych se tě zeptala na něco úplně filosofického, ty bys byl třeba jakože, jakože... Mimo ten vibe. No právě. Okay. <laughs> Ale já jsem se na to chtěla zeptat už předtím, jakože před podcastem, pak jsem řekla, že to nechám tady. Mm -hmm. Je tady jako nikdo, koho jsi se sem vzal s tím, že jsi na něj buď neměl názor, nebo měl jako v pohodě názor, a když odcházel, tak jsi řekla... Typ, n -n. Jakože někdo, kdo ti kvůli tomu, jak jste si povídali, dal na tebe, že jsi na něj měl horší názor? Ne, horší určitě ne. ne. Ne, ne, ne. Nebyl jediný host, na kterého bych o podcastu měl horší názor. Byli pouze hosti a bylo jich velmi málo, napočítal bych to na jedné ruce, u kterých jsem si říkal, hej, to bude mega cool, s tím asi tady mega jakoby sednem. No a ono to tak jakoby v finále nebylo. Kdo? Ale potom, když jsem to. Kdo? Když jsem to přijde mi, že jsme si s, Max, s, Maximem Habancem jsme si energicky jakoby, nesedli, ale z toho jsem měl pocit, když jsme tady seděli. Mm -hmm. Já, měl jsem pocit, že že mu nevoním jako, mm -hmm. jako člověk, jako moderátor mm -hmm. že, a že jsem že jsem ho vlastně špatně vycítil, ale když jsem si to potom pustil… Ne, nevypadalo to tak? Ne, vůbec, vůbec. Právě že naopak to bylo v pohodě a i on se jak tvářil, ale já jsem tady z toho strašně mm -hmm. cítil, já to tady tlačím, jak mm -hmm. jsem se koukal na čas, jakoby jak to posunout, aby to bylo fakt aspoň hodinku a půl, ale nakonec to bylo dobrý prostě. no. Jakože... Maxim, a ty bych musel si project ty podcasty. Ale nikdy to nebylo, že bych změnil na toho hosta nějak názor, spíš že mi bylo líto, jakoby, že jsem mu buď nesedl já, nebo že, to jsem, třeba že pristě, jsem to ne, no. že, že to nefíloval, no. Co si myslíš, že bys dělal, kdybys nedělal na internetu? Co bych dělal? Mm -hmm. Dělal bych to sami, ale nebyl bych vidět. jsem si myslela, že to řekneš. To znamená, buď bych. Marketing, mohli byste nebo no, bys no, na obel... jo, jo, A Já jsem to i dělal, já jsem z toho jenom přešel, já jsem okay. přišel z neviditelného na viditelného. Takže... Jo, ty jsi rozhodl najednou teďka. <laughs> mm, už je to tady sede vzadu. <laughs> ne, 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 to ne, já jsem. Teď vám ukážu. Já už jsem měl, já už jsem, já už jsem měl, v 2, 18 jsem měl, tady v poznámce jsem měl v 2, 18 roce, že budu mít do konce roku 18 000 sledujících, nebo kolik, Nikdy jsem to, jakoby v tu ro, ten hmm. rok jsem to nedosáhnul, ale musel to k tomu dozrát, jakoby no. Takže, takže tak měli jsme s BIMSem s, s, s uh, cílovědomý plány, ale nevyšli v tu dobu, takže tak. Tak to byla prostě... druhá otázka, mm -hmm. jo? Co ti dostane na kolena? Jakože co je fakt věc, co ti položí? To znamená, jako položí? Že ti to ublíží. Jakože, nebo prostě, že ti to dostane na, nějak, na nějaký, dno. Jakože nemyslím, jakože třeba, že bys jako prostě na debka, nebo jakože, co ti prostě, kvůli čemu bys si zaplakal. A nemyslím, jakože smrt někoho blízkého nebo takhle. Něco, co prostě bys si řekl, že by ti. Zaplakal bych kvůli křivdě, jakože. Mm -hmm. asi. A či často se mi to děje. Snažím se ty lidi pochopit. Když už se to stane, tak se ty lidi snažím pochopit, ale, ale já nejsem depresní člověk. Mm. Já jsem v životě nezažil jakoby reálnou depresi. Jakoby člověk má já to mood. sebe vidím, ty úplně září, ty sluníčko. Člověk, člověk, má moody, jakože má moody a, a, občas má mood, když si potřebuji vyloženě posmutnit, ale není to depka. To, no to, je, to je depka. Deprese je to, když do toho spadneš. Depka je to, že jsi občas jsem tam smutný. No, depresivní, jako de, de, jasně, depku jako mood. Tak to jo, ale na dno mě dostane asi to, když, prostě, jakoby, když bych zjistil, že můj kámoš by třeba lže tak jako kvůli tomu jako zapláču, ale ve jako, jako, troufám si říct, a to je zase jenom jako sebevědomě, že mě jako nic nerozhodí, že, prostě já, jakoby, že jsem tak, jako, tak proplouval tím životem právě takhle, od zhora nahoru, teda voz dola nahoru, že se mi to krásně všechno jakoby ujasnilo a jsem prostě vyklidněnej. Občas si na něčem uletím, ale jako nerozhodí mě moc věcí. Hey, prostě. Já se to hrozně těším, až budu. Až jako se dobudu k tomuhle mindsetu. Protože ale teď bolo, na tom pracuji, to nebo takhle, já to vidím tak, že to není moc těžký, ale právě když pak mlu, lidi mluví mm. o tom, že mají ty depky a ty stavy, já se do toho vlastně nedokážu absolutně Já no. nevím, co to je. A já to, jako, a nevím, já to, to právě proto chápu, že se do toho nedokážete cítit, mm. ale zase já na sebe teďka poslední dobou vidím hrozně velký posun a vidím, že mám ty první základní, jako z, právě schůdky z mm -hmm. k tomu, aby jsem měla ten mindset. A hrozně se těším. Je to je to o mindsetu, no, hodně. Je to hrozně se vlastně těším, tom, až tam budu víš, jakože. Jo, jakože. Ale kdykoliv, kdykoliv budeš potřebovat nějaký jako vlídný slovo, tak jsem schopný jako dát help, stejně jako Charlie, protože Charlie je Markus z Revolta třeba je v tom skvělý, víš, jakože. Hej, tak ten mi, jakože já jsem na něj koukala, protože já jsem slyšela všichni, že na něj buď píčo, nebo. Nepotkala si ho osobně nikdy. Ne, ne, ne. A je odpověď prostě. Internet jakoby odlišný od toho, no, kdo tak jasně, že jo, ale životě. já mám třeba hrozně i, ne že soudím lidi, ale třeba lidi mi třeba vadí i jenom podle toho, jakým jak, jakou tóninou hlasu mluví. Jo, jo, a u něj to Spíš mi to nepřijde real plně. Že to je naučený, ti to přijde. Jo, jak kdyby to bylo odvykládaný. A já třeba mm -hmm. slyším, jakože, co chci říct, ale on to řekne tak povrchně. Že jo, to, jako, je to, a, jako a, on dává reálně občas věci, které si lidi by měli slyšet, mm -hmm. ale řekne to tak špatně, že ty lidi to slyší hůř. Markus, Markus je člověk, který kdybych nepoznal osobně nezašel jsem s ním párkrát na oběd. Inside, <laughs> tak, tak, bych to, tak bych taky si o něm myslel vlastně jako jiný věci. Ale chápu prostě. a, pro, a on to ví? On to, jako on ví spoustu věcí, ale jako spoustu mysl... věcí dělá cíleně, protože no právě, to má, jako jako dělat, důpad, no. Právě, jestli to dělá cíleně, no, protože on rádi, přijde, to, že je, chytrý to, člověk. Je to strašně srdečný člověk, to je, jakože. Tak to bych právě od ní necítila. Nečekala, právě bych, hmm? já, já z něho cítím ten fake a proto mi to přijde, proto se, já se bojím lidí takhle. Ach, rozumím, proč si to myslíš, no? ale zase fakt, já, to... jako hodně, jsem hrozně empatická a prokouknu hodně lidí skrz, jako právě vibe. Holky jsou v tom dobrý docela v tomhle. Moje přítelkyně je v tom extrémně dobrá. Jakoby, vyloženě jsem leže své přítelkyně ukázal fotku lidí z základky. Ona bez toho, aby je znala, je dokázala popsat, kdo, kdo ty lidi jsou. Okay. Jako, je to nějaký totální spell magic, je to, tak to, je, je to absolutně šílený. To je. Protože já, to absolutně takhle, šílený. já to takhle mývala taky, ale vždycky ano. to bylo jako, že ne, že kdybych mi ukázal 10 lidí vedle sebe, tak řeknu jako každý, jaký je. Mhm. Ale občas si řeknu, hej, tenhle to je smrt. Hm? Hm? Ale jako, že já to mám nejvíc, mě se lidi třeba sami od sebe otvírají. Jakože prostě lidi, ty, seš taková, ty seš totiž hrozně jakoby syrová. Víš, ty seš taková úplně, ne, s z tebe, že máš kolem sebe pět různých jakoby které vrstev, který nejdřív musí člověk odborat. Ty taková Právě, no, protože, a já si myslím, že když vidíš, že prostě nemám tu ty skořápky, nebo no, ty, nejsem ta cibule, jako šrek, tak právě Vidíš, že já jsem jako zranitelná a že můžu být zranitelný nějakým způsobem. je to pro, přesně, by to je těžké vysvětlit, ale naprosto chápu, co myslíš. Že ale to je, ale počkej, se to dostává jako, jako extrémní moc. Já jsem to právě řekla jednom Klučinovi, který se taky takhle mi začal otevírat, přitom on je extrémní introvert. Uh -huh. A seděli jsme jako u Vltavy a najednou prostě. Mně se totiž stává... Já... Vstávají jsme extrémní bullshity prostě. A fakt, já jsem, mně přijde, že já jsem tady jenom postavička, co má zachraňovat ostatní lidi. Až tak? Jo. Protože mi přijde, že já jsem reálně Dobře, tak já mám teda tu svou kariéru, tohle z toho žiju mm -hmm. si svůj život a do toho se mi vždycky stanou vždycky takový ty epizody, prostě, hej, jestli tohle z toho je film nebo seriál, nějaký můj život, tak to píšete strašně na hovno. Jako, Takže ty, ale pozor na no, to. No, já doufám, že ne. <laughs> Protože třeba jsme seděli u Vltavy a povídali jsme si o tomhle a najednou typek opilej vyso, že prostě manželko to má oslovu s kámoškou, prostě úplně to a já, co tady děláš? Co se pohádali, já. A to je jako to, že teď odejdeš, že budeš tady nám vyprávět taky miluješ, myslíš, že to pomůže. Jdi za ní a řekni to a potom jsi přišel. To bylo dobrý, že jsi mi to řekl, děkuju. A já. Mně se tady budeš ptát, Může Můžu být tvoje dcera, víš co? A netka potom, půl hodiny na to. Půl hodiny na to. to Jede typka na kole, spadla na kole, víš co, vedle nás. Vedle jako mě v ten, stejný v, ten stejný den, stejný, v ten stejný moment. Půl hodiny na to. Tak ji zvednu. Víš co, objednal jsem mi Prostě. A tole na denní bázi. Ha, ale, ale, to, víš co, ale tohle, jako nad tím se zamysli. Nad tímhle se musíš zamyslet. To je něco, já si protože myslím, že si jak věříš říkala... jako na energii ve smíru. Věříš tak jako, Extrém. že to, no. já... Tak uh, je důležité se nad tím zamyslet, jakoby, proč se to děje ty věci. Proč přitahují průsery? <laughs> Můžeš je přitahovat buď, buď, podle mě ze dvou důvodů, protože musím buď musím nějaký... umíš řešit dobře hmm. a, jsi takový ten savior a, a vesmír to ví. A nebo, nebo nebo, nebo vlastně ti vesmír dává možná nějaký. označuje, že jsi jako vlastně taky jako průserářka a měla by se zamyslet nad svými průserem, víš? Jako to je že... jasný. Jakože já jsem nad tím taky přemýšlela i tímhle s tím, ale zase. Kdyby mi to značilo taky, že jsem průserářka, tak bych. Otázka, jestli ty průsery máš, by takže já nevím, jestli. Právě spíš, máš. já jsem neponaučitelná. Jako, a jsem naivní, hlavně v důvěře k ostatním. Uhum. A právě to, že jako, i o vztazích, nemyslím, jako, že jenom partnerských, ale jako, že i přátelských, přátelský, že já vždycky hrozně dlouho věřím a hrozně dlouho dávám dál, d, d, druhý, druhý, šance. Druhý, šance, druhý šance. Druhý šance pětkrát. No prostě. ne, jenom pětkrát, jakoby, úplně zbytečně mockrát. A furt věřím, že v těch lidech, kteří fakt jako, mi hodně ublížili, je to dobro. A je to vyčerpávající. Je otázka, no. Tohle je na, to je, na, to je, na dlouhou, jakoby, je dlouhou jako no. mentorskou diskuzi, no. Ale tak můžeme Ale se právě někdy Já, o tom. Si, já jako, že mě třeba kamarádka říká, že jsem jako strážný anděl z všech ostatních. Prostě. Kdokoliv, dopříde přijde a stane jsem okolo mě bullshit, tak prostě jsem měla přijít do toho života a nějakým způsobem že říká jsem butterfly efekt. Kdyby se to nestalo, hmm. tak on by nešel za tou manželkou. No, Mohli se rozvíjet, víc, co? Je to všechno řetězec událostí. No. Otázka je prostě, proč se to děje. Musí si to pak pospojovat jako a v přitom, mozaice, se nikdo neví, proč jsme tady život reálně, jakože uh, proč existujeme víc. A přitom, a přitom my tady řešíme, že proč se to asi děje, je to mozaika, ale přitom reálně tady jsme jen tak. Chápeš? a do, no a je, a do, a do by... takovýchhle já zacházím diskuzí, takže do tohohle nebudeme chodit. Tohle se na dlouho jdeme zpátky k nějakým tématům normální. No tak jo, tak já tady mám hezký bodíček takovej. Uh, <laughs> Ty asi víš, to je za bodíček, začíná na B. Bubis. <laughs> Bubis. No tak jako, tak kdybychom byli v OnlyFans stolku, tak tady můžeš ukázat bubis, ale není to, nejsou to bubis, uh, je to pod body count. OK. <laughs> třeba. Mu, mu... Yes, tak si chceš typnout. Jo, jo. Typuju, že to bude hodně, ty to teďka budeš vnímat, jako, že to je hodně, okay. ale je to proto, protože si dřív sama k sobě měla jiný přístup. To s tebe cítím, upřímně. A to je hustý. Ale to číslo nebude jako tisíc, bude to číslo třeba třicet. To si myslíš, jo? Uhum není to 30. Je to... 130. <laughs> 1200. Ne, hele. Um, musím na tím... Mm -hmm. Já si myslím, že to bude třeba okolo desítky pohybovat. Mm -hmm. Maximálně. S tím, že cool. jakože měla jsem i jako sexuální styk s holkama, takže to beru do toho taky, protože to taky jo, nějaká... Jo, jako... prostě jako by partneři, s kterým asi... OK. Zajímavý, tak tomu Ale jako, to, že pak to bylo... doptám ještě. <laughs> Jsi bisexuál? Mm -hmm. Nebo já jsem, nevím, jestli jsem bisexuál, myslím si, že jako neřeším. Uh, mě přitahuje spíš povaha, nebo že když je. Ježiš, já tady do toho formulátím. Když to dobrý. jakože když. Prostě hlava, jako by. Jo, mindset je, prostě. Přitahuje tě. Mě nepři... Aura, to. až je jist, buď, buď, kluk, buď holka, buď to, mě to je jedno. Pes třeba, nebo tak. No to úplně jako nebudeme tady z <laughs> <v> chvíli <laughs> ne, jasný, do toho zatahovat. <laughs> <laughs> <já, laughs> ale prostě pokud mě bavíš tímhle způsobem nějakým No tak neřeší, že si prostě máš A myslím, že to říká sapiosexuál, že ti přitahuje Aha. právě inteligence, nebo jakože když je uh -huh. právě tím ansetem, když se uh -huh. jako takhle shodnete. Uh -huh. Takže mě to je jako jedno, já si dokážu mít, představit mít jako partnerský vztah i s holkou i s klukem a jde o to jenom prostě aby se zrozuměli. A aby to bylo real všechno. Že kolem deseti, to je asi normální číslo. Jakoby. Nemyslím si, že to je jako přehrocený a nemyslím mm. si, že to je jako zas málo, ale je to tak akorát, co myslím. Pamatuješ si své poprvé? Mm, dobrá to otázka, no. Úplně ne. <laughs> <laughs> já, já právě, že třeba jo, ale tím, že mám to číslo ještě menší, já nevím, proč já si pamatuju úplně clear prostě. Úplně bych si na to nespomněla asi. Mm. Nicméně. Spíš to bylo jako takový, že to bylo, než trapný, ale jako. No, prostě takový, jaký to bejvá, no. Ty já si na to asi nemůžu ani vybavit tu vzpomínku, ne? Neálně. Jako ani nevíš s kým? To já vím s kým, ale nepamatuju si, jak to, jak to, bylo. Jako. Jo, jo, jo. Já nevím, mám na tohle to nějakou zvláštní jako paměť, že prostě si tu, co se u toho říkalo, jak to bylo. Prostě, vlastně, no víc, tak jako, že povídej! Píč, ale... Já tady nejsem Já okrava, jsem ti to měla spomínala. dát tu otázku. No, jasný, příště, příště kdo tady bude host. Pamatujte si, že se to máte zeptat. Shit. Mámo, ty tady bys jsi pozvala jako host. Pouze na Hero Herotečka C.O.L.M.O.K. Uh, já bych chtěl s tím navázat, teda, co, co, je, jak se stalo to s tou Laduškou, že? Mm -hmm. protože ty si někde, to myslím, že v, roz, v rozhovoru pro Extra si řekla, no, Laduška mi je přítel. Mně se strašně líbí, jak o tom mluví, že to prostě. Někdo to může považovat jako, že tě zahrnou do nějakého bizáru, stejně jako mě, nebo víš, jako, že označovat to za nějakou těžkou kontroverzi, ale jsou to vlastně jako normální věci. Ne, není to prostě, já jsem řekla to, co se stalo, já jsem řekla fakt. Nic jiného. Prostě Ladoška mi oprcela přítele. A proč jsi to neřekla, že tvůj přítel oprcel Ladušku? Tak jako viděla jsem spíš, jak ona byla na něm, tak nevím. <laughs> Když jsi to viděla, jako Ne, tak dostal si ke mně takový videjka. Fakt! No, ne. jako od nich. Takže oni... No, po... to byly šílený věci, ty vůbec... Bude, tohle bude na Hero Hero? Jo, to Dobré. jsme v bonusu, no. Protože tam se staly jako... Já... Protože kluci mě to ani nenechali u jako, vládí říct pořádně, ten příběh. Aha. Ale to byly jako hovna. Oni mě fakt jako chtěli zničit psychicky. Já jsem... Lada s tím klukem, jo? Ten kluk mi doteď do píše, jakoby... Jakože teď mi upepsal: co děláš to, nechceš jít na párty? A já úplně ne. <laughs> to Jsou takový křiváci ty lidi. Já jsem, to jsem třeba na střední školu, tam to, to jsem to studovala. příběh, který byl u vládě, ro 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 na čatej. No, tam jsem to ani skoro neřekla mi přijde. Prostě jsem jenom řekla… O tím to, že to. líp, tím líp, to, že se tím líp, to může zaznít. Takže se, to, se <laughs> to právě stalo. No, šla jsem na střední, tam jsem potkala, a fakt to bylo jako první láska. Víš, to takový to uh -huh. poprvé, co jsem fakt cítila, se zamilovala. To byl ten poprvé, pak i tvůj tady ten člověk který je. Taky, pak... ale to, já to mám z poprvé trošku složitější. Jako okay, okay, spíš okay, já to jsem to se to hrozně toho bála. bála a chtěla jsem možná, první, já jsem třeba přemýšlela, že bych jako. Já, já jsem chtěla hrozně se odpanit sama, aby jsem to nemusela to, ne fakt, ne to, to, má, to má hezký, jakoby, okay. aby jsem to nemusela nikomu dávat, tuhle vzácnost, víš, jakoby. Ale, ale proč? Jako, Protože si nechci... to nikdo nezaslouží. To je moje a já, si, víš co, ty vždycky chceš tomu pravýmu dát svoje panenství. On nikdy nebude ten pravý vlastně. Ne, ty jsi ten, ta pravá, víš co. A ty jsi prostě chtěla pro sebe to. No, nemyslím si, že to, jako... nikdy neslyšel, že to jednou, je. to nikdy jestli, že by to jenom řekl. No, já, já, vím, že to zní random, jo, a vím, že to zní, a to bude kontroverzní jako kokot. Je, hodně prostě... jako NPC moment. Ne, mě, ale, jakože ale... jako, je to... Ale jakože, nezajímavý. spíš, protože já jsem si zrovna tu dobu četla, že nějaká holčina prodala své panenství úplně za raketu, víš co, já si říkám, proč to měl někomu dávat, víš a všichni, Nebo a hlavně kluci na to jako by byli ujetí v té době extrém, jakože, Fakt. hledali jako přímo jako pany a takhle, op... jo, jakože okolo mě jsem to furt nějak řešilo a já byla úplně, že, ne to je zase jiný. Ale právě tak jsem byla s ním. A moje máma ho měla dokonce uložený v mobilu, jako míny pan dokonalý. Až takhle byl, jakože, jako úplně. Crazy. A já jsem se, on jako studoval to samý film a animaci, takže jako bychom měli, on byl o rok, víš? A on mi pomáhal dělat jako videa takhle. <hým> a já jsem si chtěla krknout, pak jsem to chtěla zamaskovat, <hým> takže. <že hým> no a já jsem ho seznámila s Kajumem, No. A on začal točit kajumimu a fil jako hodně u něj a třeba místo toho, aby byl se mnou večer doma, tak šel jezdit ven s kajumim, víš co. A jezdit takhle... ven jako v autě. Jo tak. prostě on se šel vozit s kajumim a on mi teďka psal, že ty já nechápu vůbec, co jsem to byl zadebila. a já úplně. Byl... Tak teď víš, že jsi pochybil. <laughs> no a kajumy ho si s laduškou a pak mi jednoho dne napsal, že jedu domů, prostě, on byl za Prahou, uh, budu týden doma u mam s mámkou prostě a, tak. A najednou mi prostě třeba dva dny vypnutý mobil, sobě, neodpovídal. Tak vám jeho mámce, jestli se něco nedělá. Já taky nevím, kde je. Mm -hmm. Hmm, tak mi došli jako by dva a dva dohromady. A... No počkej, počkej, to ještě jako, tam je dlouhá cesta tak dva a dva dohromady, protože ty jsi jako věděla, že se už znali s Ladou, nebo? Jo, protože jsme se jako viděli ve větších jako ne partách, no, ale jo. té influenceři prostě mezi sebou. Vím jak to je. No a... <coughs> promiň. <Ohra. coughs> Potom já mám hrozně silnou intuici na tyhle věci. Jakože hmm. já třeba až jako nepříjemnou. Já třeba, no jasný, třeba jasný, já... já třeba ani nemusím nic na to myslet a nejdu, mě začne být příchový prostě si tím nejdu. Nevolnost a tak Až takhle jako bizarní intuici. Hmm. Tak já byla jakože ok. Tak jsem tam byla s tím uh, Adamovi. On teda otevřel, tam byly jako věci tak různý. Jsem to jako Jo, no, počkej. Adam mu půjčil byt, aby mohl šukat s <laughs> Takže <laughs> Adam Kajumi půjčil, půjčil Kajumi... byt tvýmu klukovi, který prostě si to sedla. A v tu dobu jsem nazývala Adamem mým nejlepším kamarádem, bych chtěla podotknout. Takže supportnul takovýhle podvůdek. Takže je já víme, a... vím, jaký, jako, jaký, je to člověk, no. no. a počkej, to mělo do hru, jo? Já jsem teda uh, potom to léto začala jako utíkat do toho Brna, aby jsem si byla obklopená přáteli a takhle. No a oni teda začali spolu chodit s tím, že mi posílali videa, jak se spolu a takhle, jakože úplně čau. A já byla úplně, hej, vy mě chcete zničit rány. Víš, potom jsem to musela úplně odstřihnout, více. nebo prostě, ale já ti něco ukážu, Protože Lada, to je fakt o ní, že ona chce být já. Jakože ona vždycky chtěla být já. Fakt? Ale až ti tohle ukážu, tak se posedeš. Je ti že se No, už mě Protože to, to hrozně moc lidí neví, jakože ne, neviděli to. Ale jsem teďka posílala rady mu, myslím, jo. Tohle jsem já v roce 2019, jo. To je Dubaj, krásná fotečka s ním na pláži. Počkej, můžu to, to tam. Ukaž, počkej, můžu počkej. to tam, jo? tak můžu to takhle, aby to tam vidělo. Vidět je to v Dubaji, Maríně, krásný. A tohle... já nevím, co chceš ukázat, že oni udělali stejnou fotku teďka nedávno. 22. S ním. Jo, a má ještě. Čip... Na stejném na stejný místě. Na stejným, jo, ten na stejném místě. O rok později. A ještě ta čepice je ode mě. <laughs> Ty to Počkej, to není všechno. Jako fajn? <laughs> tohle z to. Já tady... Ten... No, jako to náhoda asi není, ne? Není. Já to, tady, mám jako jenom TikTok, protože jsem nemohla najít jako. Hru hraje, prostě. Počkej, teď. tady jsem měla prostě, jak jsem uh, byla byl Halloween a byla jsem Harley Quinn, ne prostě. Klasika mm -hmm. blbůstky. Harley Quinn. 2019. Ona 220. A takovýchhle věcí jsem měla desítky. To je ústý, no, to je ústý. A já jsem ji s tím konfrontovala, ona dělala, že to je náhoda. Já jsem to celou dobu brala. Osobně jo? Ne, do, jako do direct, directu. Já jsem to brala, že to je náhoda, do té doby, než ona reálně udělala tohle. Víš, protože se na to podíváš, No tak jako, je, no, tako, to je to je až jako, že to si děláte jako kozy. <laughs> jako kámo, ale. Promiň, nesmakl jsem to. Ne, vrát. dobrý. Chápeš to? Ne. A on, on, se s ní jako dozešel. Po, a v prosinci minulý rok jsme se viděli, jakože on byl nějak na naší škole, protože oni ho, to jsem ještě neřekla, nejdůležitější věc. Oni dva teda spolu byli, a to léto, a zjistila jsem, že on propadnul ke mně do třídy. A Laduška přestupuje z její školy ke mně do třídy. Takže byste spolu měli být ještě ve třídě. S tím, že já… A na výš... Ne, na střední. Na střední. To bylo druhák. Typ. Naštěstí začala karanténa. A stejně potom vyhodili no, no. oba dva. <laughs> Oni nechodili na online klasy, schápeš? Oni jsou ještě byli tak dementní… Takže Laduška nemá ani střední, ne? ne. A základku. Uh -huh. Tak jako to poznáš, ne? Jakoby ona nemá moc, jako, jako já si myslím, že i kdyby, ona je, jako, dobré, tak ona by to dodělala, Eduso je fakt jako jednoduchá škola, Tam, ale já jsem, já, já jsem, to udělala, takhle, já teďka budu dělat ještě dějiny umění, protože na ty jsem se trošku vykašla, takže to dodělávám to, neře. ale tak poznáš, že je trošku jednodušší. Si. Tak to je crazy, jako no. Vím, jako, už, už, mi to zapadlo jako všechno, jako že kolem mladušky asi, no, že to je podobně, jako reálně podobný, podobný případ, jak šopaholik Adel úplně. Jakože na, na, na podobnou levelu mi přijde. Jako, jo, žež. ale jo, ona si totiž myslí, že celebrita. A ta její máma, Ještě to, tam úplně mimo to, ta její máma je taky psycho. Protože ona je přesvědčená o tom, že jsou celebrity jako jiného no, kalibru. No vypadají, vypadají, jakože no, teď víme, jak se to se dělo kolem Lighthouse. Like oh, já si pán Je vole crazy, no. Já milu, já ne, hrozně ale chápu, proč, tohle řešit. V tom případě chápu, proč by si chtěla sejmout v kleši. No jasně, prostě tak z, z lásky. Za, jakoby no, jako bys. <laughs> Jenom tak, aby si zjistila. Ale ne, necedíš u toho už. Ne, ne už já se tomu směju, usi, je to toho... jako bizar. Já no je to jako šopalek, bizar. Šopal, jako, jako přesně, že... jak šopal, u šopalek Adel. No. Směju s tomu, je to bizar. to brutální bizar. Ale když si říkám, jako, že by mi. to je prostě. Zavolám, mám jí zavolat. Teď, for fun. Ať to? To je to dělám úplně jiný podcast, víš co? To stejně to bude na hero, že? To, ne, to stejně nebude, jako by to. Máš tady to, signál? Okay, takže je tady signál, že zavoláme Ladu. Okay, takže, a, a, co jí řekneme, ale? No, já si půjde na fight. Počkej. Kámo, tak to si musím, to, to, to musím, to musím vymilkovat prostě na TikTok. <laughs> Počkej, já si nemyslím, že to. Ne, já tady nemám signál, fakt. Mám tady tak je zkus jednu přes, přes Instagram video. No, tak tam nemá zablokovanou, to nemůžu vůbec. Má zablokovanou? Mm. Úplně? Mm, já jsem mi napsala potom, co ukradla toho Tedyho, že protože to je kamarádka, mm -hmm. Tak od té doby to. Ne, počkej, není tady vůbec signál, tady mám třeba. No, Ečko, jako a tady jedno. Já jsem tady Ná, chtěla, už já jsem ti zavala, ty jo. Já džia... jako brutální, jo, <laughs> na na podcast. Ne, ne, to jako mě, ne, to, to je jako no to ne, jak dobrý Já bych to udělala taky, jako že prostě pro tu prdel, víš co, já hlavně. tak. Hlavně já jsem taková, že to není jako by. Je to, není to bizár, co dělám, je to jenom kontroverzní výstup, no, prostě, ale ona by mi to nezvedla, stejně by to bylo k ničemu. Ale, hele, jí, bylo hele, bylo hele, já, jsem jí volala už při jednice. Uh -huh. při, do, dohrála jednička uh -huh. a já byla, že. Jdu uh -huh. se být, jdu se být, jdu se být, jdu se být. A volám mi. Laduško, pojď, půjdeme se pobít. A ona, co? A já? No do kleše, vyzývám tě do kleše. A ona, nežíš, nedělej, típla. R byla dvojka. Píšu jí jakože před dvojkou. Ty Laduško, už se pojďme poprat. Jakože do, trojky? Nebo do, dvojky, ne, do, dvojky, do dvojky. už. Nic. Do trojky. A trošku půjdeme se poprat. Nic. Že furt nereaguje, bojí Ne, si. a mě, nevím, jestli to můžu týznout, takže kdyby náhodou toto. To je na hero jebat. <laughs> prostě, že mi kluci nabídli, že bych měl jako hlavní zápas večera. Kdyby to, kdyby to jsem tam byla jako s kdyby se to povedlo, jo. tohleto. Hmm. Což by si myslím, že bylo jako dobrý. A hlavně, bylo hlavně někule, A hlavně, jakože oni mě chtěli do čtyřky už jako s někým a já jsem řekla, že určitě ne. Že já když jako tam půjdu, tak tam půjdu ukázat něco hezkého. Takže dát si ještě čas prostě. No jako, já jsem jako dělala chvilku MMA, ale uh -huh. to bylo těsně před karanténou a potom to už zavřeli všechno, takže to bylo takový blbý. Uh -huh. A já ten sport hrozně respektuju, takže bych tam nechtěla ukázat, ne, jako chtěla bych tam si zatančit hezky, jako chápeš? Rozumím, rozumím. Takže jsi teď. sledovala trojku teďka. No, na trojce I... jsem byla, myslím, přímo. Jo, viděla můj fight a ostatní fight. To si píš. <laughs> Komu jsi Ty, To jsi že jo? Jo, jo, jo. Tyvo, to bylo hustý, jsem viděla teďka to video, co vydal. Jakože to bylo jako poděl hrozný. No, takový jakože že trošku zvyše poděl. No, a to je nenad, no Ale prostě, jo, jakože že... on, on má takový vtipečky pro týpečky. Ale no. jo, tak jako on je takový... Ale nefadila takový... jsem ti, jako, já jsem viděla, že do toho dáváš hrozně moc a bylo ti, ty jsi se bál, že on do toho nedá nic a bylo to takový... No, že bylo tak, nevěděl, co No právě. Jakože ty jsi... Jako bylo mi to líto, jako no právě kdyby, to, kdybych si měl to... vybrat, tak, jakoby, pokud to bude můj, může se stát, že to bude můj jediný zápas v kariéře, tak jako mohl být lepší, no. Ale právě, že jste předvedli hezký. Jako... Ne, jako, hele, profici jako co to viděli to... moji kamarádi, tak to podceňili vlastně z obou stran, protože já jsem tam šel, jako, že, že, že jít udělat hezký zápas mm -hmm. a u něj, u něj, bylo jasný, že on, jakoby, on nemá co ztratit. Mm -hmm. jakoby, já jsem měl víc co ztratit, já jsem měl jako náskok půlroční před ním, takže... Toho, a to tom, a... To... Uko, nebo kde trénuješ? Um, u, v KTSO, u Martina Podluckého. Tam trénuje mm, i Vláďa. Yes, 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 já se prostě říkám, že jo, nic jo. to jo, jo. říká. A potom uh, s Máriem Jarkasem, který trénoval i free a takhle, takže. Protože já jsem si říkala, kam bych měla, jako, víš co, kam bych měla jít, kdybych, jako já vůbec nevím. Jo, ale ti, ti helpnu, když tak, kdyby to já na to přišlo. <laughs> Minimálně ti pomůžu nasměrovat na správné místa. Okay, no a určitě bych chtěla to dobít v MMA. Ne, já nechtěla bych žádný kickbox. No, kiskusný, jasně, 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 takový, jasně, jasně, Prostě jo, pořádně jo, já ti dám. Prostě. Ale to, tak já to vyřídím Tomášovi, že z tvé strany zájem trvá, ale že musíme. Jo, tak já jsem Ladušku. s Kubou, že jo, i z kontaktu. My se to jako řešíme. Mm -hmm. Ale prostě Laduška. Jako s Kubou? jinou. Uh, know. Jo, jasně. jasně, jasně Takže jako, že on furt, a co Rosecká, a co Aladži, a co tohle. Mm -hmm. A víš co, Aladži, si udělám nový nos. Co já jí budu mlátit, chápeš? Nebudu jít takhle kazit. A já si myslím, že ty domy, jako kdyby jsme měli zápas v domy, tak ona si myslím, že do to dodá, jako srdíčko, jak má toho Honzíka, víš, že by fakt do toho no, mákla. Jo, jo. A myslím si, že my s domy, bychom předvedli fakt hezký zápas. Já si ale myslím, že právě. St... Já, Jenže bych dom... jí taky zabila, chápeš? Já si myslím, že popravdě, jo, protože domy je prostě hodná dušička, podle mě. Já bych já, ale ne, já... Ja... toho draka, takovýho, mm. který ho cítím s tebou, mm. ty jsi prostě pank, víš? Mm. Jako, že ty, jsi, ty jsi typka, která by se poprala v hospodě. No, jako by. Domy by se podle mě nepoprala v hospodě, mm. ale domy já tě. Já tě zbožil, ale ne, to není vůbec špatného. ona je prostě princezna taková ta vajána. No, já bych se bál i tebe, ty jsi přesně typka... Já jsem trošku to... No, no, no. Jo, jo, jo. <laughs> Hele, mám tady takovou jednu hodně kontroverzní <s insan> věc a možná asi bys asi nečekal, že ji budu vědět, <fíheimer> ale prostě když si utekli na internet prostě záběry jistý tvoje pečko. sexuální... Jo, jo, tak to je věc, myslíš to... Který se dají jakoby, ještě furt dneska najít na internetu. Myslíš je to jedno určitý video, a nevím, jak Mám moc... to říct jakoby na rovinu? Jo, klidně, řekni to, no. Prostě ti tam někdo... Jak tam, jak tam hulí, hulím. Jo, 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 No tak to nejsem já, jakoby. To nejsi ty. Ne. My jsme to řešili s policií. Yes, to bylo, to se hrotilo, třeba rok se to hrotilo, no. Jakože fakt. Kamo, já jsem v tu dobu, mě bylo, já vím... To nejseš ty, jo. Přísahám. My jsme se na to koukali s mámou. Tak jsme měli ten mobil. A máma, to je vpí. Ona fakt vypadá, já vím, Hele, já jsem třeba nechala... T... A Mina se to jmenuje. Hele, já jsem třeba nechala půlku mý třídy v domnění, že jsem to já. <laughs> protože jim to nevymluvíš, oni všichni byli koko tichá. Jako to je úplný masakr, ale ještě jsem to... T... To, já to, já jsem toho... počkačky, to dlouho... Počkej, ono to je nějaká reklama. Tady. Já mám... Za... Já prostě, prostě, když chci mít s někým sex, tak si s ním sednu a pokecáme o tom, jak, to máme rádi... Jak, máme, jak máme rádi sex, protože když uh -huh. si o tom nepromluvíte a a budete... a je, to Jasně, je hezký to zkoušet, ale když si o tom promluvíte, víte, že to tak navzájem prostě funguje a víte prostě, jak k tomu partnerovi jako přicházet. No jasný. Ale to dělá hrozně málo lidí. Co se, co se stalo mezi tebou a Adamem Kajumem? teda? Protože mám tam dvě věci. Nejdřív hmm. bych, se, bych se chtěl zeptat jenom čistě, když se teďka ohlídneš na takovýto video, který ti Adam udělal k narozeninám, kde ti dává toho brutálního medvěda. Tak uh, já chci jenom krátký odpovědi. Když se na to dneska podíváš, je to za tebe brutální cringe? Je to za mě disrespekt vůči našemu kamarádství. Že to chtěl jako nafouknout do něčeho, jako by... Že, a... že, jasně, víš co, já, jsem, já, ti řeknu tu story o tom medvědovi, to, no. to, to, on mi dal medvěda, jo? Prostě na tom videu, dobré. Uh -huh. A ten medvěd měl úplně jinou pointu. Toho medvěda jsme koupili spolu v SAPě a on, já jsem si ho z domů, to bylo prostě na Vánoce. Uh, kdy, koho teda mezi influencerama teďka nemůžeš vystát? Je to fejková bublina taková, kde si všichni prostě lížou, Jo, a lížou Hele, třeba teď, jak jsem byla na tom kleši. Víš co? Já nevím, jestli ti se tam... to dostalo. Jo, to jsme řešili toho k tomu, víš co? Jsem ti psala, že jo. Že on tady v podcastu říkal, že já jsem lezla do pryla, přitom jsem tam není řvala nějaký hnusný věci. Aha, jo, s aha. Tím jo, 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 přitom reálně mám video. Jako Je to říkal o tobě? No ano. Já jsem ti potom přece psala na to. No to vím, to vím, ale já jsem právě si nebyl jistý, že, že to právě říkal fakt. fakt. Dobře, řekl, že mída. Aha. A přitom jako mně přijde Lukáš jako strašně v pohodě kluk. No. Já jsem se třeba párkrát předtím a… No, to pak jsou problémy. Jo, tak jako to jsou… Mm. Já, ale třeba to jsou taky věci víc, že prostě… Já jsem neměl partnera, který by mě nepodváděl nebo mlátil. Mm. A to třeba jako nevím moc. To je crazy, ale dívej… Ale Dobrý, já se jdu mlátit zpátky, jo, jo. Ale, ale, ale jako zamysli se nad tím, protože od, od, odráží to tvoje vlastní nastavení. Jakoby.